Obocné knedlíky, ježišmarja. Obocné knedlíky. Můžete si dát jedny obocné knedlíky. Čete, čirou náhodou, kdyby tady byl někdo, koho, kdo mě nezná, tak čirou náhodou, já jsem Meon, mám vystudovanou bakaláře japanologie na Univerzitě Karlově, dokonce mám tenhle ten kus papíru, který říká, že ho mám vystudovanýho, jo, tam je napsáno bakalári, je to in studia japonica, můžete si to podívat na to. Je to hrozně cool kus papíru, který ve výsledku je mi jenom od toho, abych s ním flexil na streamu, protože reálně jsem ho nikdy jinde nevyzkoušel. Nebo nikam jinam jsem ho nedával. V každém případě, všiml jsem si, že několik českých youtuberů je teďka v tuhletu chvíli v Japonsku a řekl jsem si, že by bylo fajn to omrknout. Podívat se na videa, který o tam tu dávají, abych k něm buď dodal nějaký kontext, nějaký jako části kultury, který lidi by nevěděli. A nebo prostě nějak to zajímavě doplnil, anebo je případně seřval za to, že dělají bordel. Protože to se taky stává, že dělají bordel. Ale předpokládám, že zrovna naši, ty, kteří tam jsou teďka, tak tenhle typ nejsou. Tak. A proto jsem, jak to zhodnotíš? Přesně tak. Jdeme se na to podívat, já si přehodím OBSko na druhou obrazovku. Mrkneme se na teda na první video, který jsem si tady připravil, je 10 faktů o Japonsku, z Japonska, od House. House jsem nikdy nesledoval. Ale vypadal jako, myslím, že jsem od něj viděl jedno nebo dvě videa. Vypadal docela sympaticky, mile. Tak, jdeme na reakci, jdeme se pašovat na Klauda. Už měsíc cestuju po Japonsku a tohle je 10 faktů o Japonsku z Japonska. Jo. Lidi se diví, že jako cyberpunk je tak strašně inspirovaný Japonskem, ale podívejte se, jak je to nádherný. Neonový. Cedule všude. První fakt, automaty. Podle mě je tady v Tokiu úplně nemožný jít kamkoliv 5 minut a nenarazit na automat. Jsou jo, naprostá pravda. Úplně všude, na parkovištích, v každém metru, na ulicích, občas i v obchodňácích, prostě úplně všude, kam se člověk podívá. A je to skvělý. Nikdy nemusíte řešit piti, nikdy nemusíte řešit cváčů, mají otevřeno samozřejmě 24/7. Hele, a tady zrovna nějaký vidím, tak počkej. Strašně často. Já ho nechám nejdřív domluvit a pak jako řeknu, proč jsou ty automaty tam takhle oblíbený. Když máte víc vedle sebe, tady konkrétně prodávají nejrůznější pitíčka. Co mě přijde zajímavý, tak tady třeba konkrétně mají nahoře studený a tady ty spodní dvě řady, tady to vidíte, jsou normálně teplý. To znamená, když bych si cokoliv z tohohle dal, jo. Tak mi... Tam se píše, pokud umíte hiraganu, tak si to přečtete. Tam je atatakai, což je teplý, a tsumetai, což je studený. Prostě vypadne teplá plechovka, teplá flaška, což jsem teda v Česku nikdy neviděl. No a funguje to tak, že si prostě vyberete, co chcete, vezmete jich kartičku, což je něco jako lítačka, kde máte nabitý prachy na metro, ale můžete s tím platit i v těch automatech. Přiložíte a už nám to tady padá. Kdyby někoho zajímaly ceny, tak třeba obyčejná voda 20 korun, jontový pitíčko nebo třeba kafe plechovce okolo 25 korun. Takže ceny fakt příjemný. Ale... Jo, ono, hlavně je to teďka tím, že v Japonsku je strašně slabý jen, to znamená, že jako, já jsem kdysi říkal, že Japonsko je asi o 20% dražší, ale ono se to přehouplo a teďka je Japonsko dokonce pomalu levnější než u nás v tuhle chvíli. Ale počkej, já jsem se tady viděl nějaký úplně jakože special. Takovýhle automat jsem ještě neviděl, to vypadá, že budou nějaký mořský plody, protože tady vidím krevetu, ale jinak absolutně nemám představu, co to je, hlavně si to jako ani nepřečtete. Penko to... Je to penko? Je to bacon. Bacon! To bude nějaká... Ježišimane, bacon to... Kamamberu? Jo, to je nějaká slanina s kamemberem? Okay. Takže počkej. Tohle bude gamble. Počkej, jak třeba trojka vypadá dobře, netuším, co to je, tak počkej. Chci trojku, přiložím kartičku. Jo! Už mi tam něco spadlo. Pořád absolutně nevím, co jsem si to dal. Tak to ale zjistíme. Tomu říkám plnohodnotná sváča. Pořád nevím, co to je. Tyhle věci jsou na Japonsku nejlepší. Jo, slanina s kamemberem. Já nevím, že to bude něco z vajíčka a nějakýho těsta. S kouskama něčeho. Jako, není to špatný. A kdyby se ptali, proč nepoužívám překladač. Záložka. Ano, z překladače se jako, to tam jako nemá vůbec šanci, překladače. Kamaboko. Jo, záložka nebyla špatná, pitičko výborný, jdem dál. Tak, řekneme si, proč je v Japonsku tak strašně moc automatů.
Ono to má totiž, to je takový krásný příklad toho, že všechno souvisí se vším. Máte zemi, kde je hrozně málo, která je z velké části vulkanická, kde se nedá bydlet. Důsledkem čehož máte hrozně málo prostoru, kde se vůbec jako pohybovat. To znamená, že lidi jsou hodně natěsaní do sebe, ty města jsou velký a mají velký paneláky všude možně. To znamená, že nemůžete mít úplně všude, jako nemůže každý mít svoje vlastní auto. Důsledkem čehož hromada lidí chodí pěšky nebo používá veřejnou dopravu. To znamená, že máte ekonomiku postavenou na tom, že všude možně chodíte pěšky. Důsledkem čehož hodí se mít věci, které prostě jako jsou po ruce pro člověka, který zrovna jde kolem. Protože v tu chvíli se ten automat samozřejmě zaplatí. U nás to nejde, protože by lidi, protože jak jezdíme autem, tak si nezastavíš, aby jsi jako vzal něco z toho automatu. Ale jak jsou v Japonsku zvyklí jezdit prostě veřejnou dopravou, chodit pěšky a jde to, ty města jsou na to navržený, tak tam ty automaty takhle tím způsobem můžou existovat. Jak logické? Jak říká Roky, ono to dává naprostý logický smysl. Takže je to, ještě je tu Česko, takže by to bylo věčně zdemolované. To je taky pravda. Ale říkám, jo, ty automaty jsou hrozně jako příjemný, pohodlný, fakt, že to člověk jako může najít. Ještě jedna věc, pokud máte někdy, budete mít možnost se podívat do Akihabary a chcete vidět opravdu divný automaty. Oni jsou... Ježiši Maria, já si to teďka nedokážu představit, ale tady někde je slavný roh, kde je prostě strašně moc divných automatů. Jo. Hey guys, tady prostě to ukazovali, že se tam prostě jako prodávají tam divný balíčky, na který jsou velký proroctví a tak dále. Je to fakt jako divný. Jo. A upřímně je to tam tak špinavý, že to je jedno z mála míst v Japonsku, který je opravdu jako tak špinavý, že bys tam v životě nic nekoupil. Ale prodává se tam jídlo, takže pokud byste si chtěli dát popcorn, u kterého je velmi pochybné, že jestli je to vůbec jako kukuřice a jestli to je k jídlu, tak tady máte ten roh, který je prostě tam tady někde v Akihabaře. Já si přesně nepamatuju, na který ulici to bylo, ale vím, že to bylo vlastně za mostem odsud. Tady je, jasně, jo. Prostě tímhletím směrem to je, no. Tak, dobrý, jdeme na druhý fakt. Byl jsem v Akihabaře, jediný divný automaty byly s komponentama na PC a divných věcí. Jo, to prostě taky najdeš, jo. Byl jsi v Akihabaře v české prodejně, tak se to přímo jmenuje, vůbec ne, vůbec jsem o tom nevím, že to tam je. Ale, v každém případě, tak co dělal House v Japonsku, očividně si koupil z automatu náhodnou věc, která předpokládám, že byla slanina v Camemberu, a snědl to, navzdory tomu, že neviděl, co to je. Pí fakt? Koše! No a tohle je věc, která na Japonsku vadí snad každému turistovi, který sem přijede. A to je prostě fakt, že na ulici nenajdete odpadkovej koš. Absolutně vůbec. Je to samozřejmě z bezpečnostních důvodů, kdy tady měli nějaké zkušenosti s bombama v odpadňácích, používali i nějaký dokonce plyn, takže prostě dali pryč. Jediný místo, kde najdete místo na... Nějaké zkušenosti s bombama v odpadňácích, používali i nějaký dokonce plyn, tak... To není úplně tak, takže ale prostě dobře. Dali pryč. Jediný místo, kde najdete místo na vyhození alespoň lahví, je většinou u těch automatů. A jako třeba tady prostě malej nechutný koš. Vždycky je ale jenom na plastový flašky, nebo tamhle na plechovky a za... Jo, tady máte bin a kan. Bin jsou lahve, kan jsou plechovky. Zároveň ty flašky absolutně nesešlapávají. Jinak ale prý Japonci extrémně třídí odpad, což prostě znamená, že některý odpad, který máte venku, si prostě musíte nechat. To znamená, že ho nacpete do baťohu. Jo, já mám teď plný baťoh odpadu z té sváči. A prostě si to odnesete domů a tam až to vyhodíte a vytřídíte. Ale jediný místo, kde najdete koše i na normální věci, je buď někde v mekáči, anebo hodně bývají v parcích. Ale na ulici... Jo, to je zase kulturní věc. Japonci jsou zvyklí si ty věci, si ty svoje odpadky dávat k sobě a odnášet si je prostě domů, nebo někam, kde ty koše jsou. Kde jsou, co House neříkal, samozřejmě jsou u těch automatů, kde máte místa tam, kde vyhodit ty věci, co si můžete koupit v tom automatu, ale taky jsou u všech konbini, jo, což jsou samoobsluhy. Že konbini fakt jako naprosto
úžasný vynález japonské revoluce, samoobsluh, to v žádném případě nejde srovnávat s našima. Ale jako tam najdete ty koše, tam jsou fajn. A jinak je to prostě jako kulturní. Musíte si zvyknout na to, že budete mít plný kapsy svých odpadků, který budete tahat sebou, anebo budete za toho divného jako cizince, který neví, kde je vyhodit. Na druhou stranu právě kvůli tomuhle mají taky dost možná tak jako čistý ulice, protože reálně, jak to říct, reálně prostě jako tam, nechci říct, že nenajdete smítka, ale jsou výrazně čistší než v Praze a třeba s Londýnem, to nejde srovnávat s Londýnem. Londýn je ten pravý opak, že jo, tam nemají veřejný koše vůbec a je to špinavý všude, protože prostě lidi si nezvykli, že to jako nebudou vyhazovat, kde se jim zachce. Tak, člověk si musí pamatovat, kdy se jaký odpad zrovna vyváží. Ty si to jako turista si to odpovím, jako nemusíš pamatovat. Pokud tam budeš bydlet někde v hotelu, tak to vytřídí za tebe. Ale pokud tam budeš bydlet nějakým vlastně apartmánu pro studenty, tak v takovém prostředí si to musíš pamatovat a bacha, nemůžete to vynést den předtím, dostanete sprda. Zkusím to ještě jednou, pořádáš ještě lekce japonštiny? V tuhletu chvíli ne. Možná v budoucnu, ale ne. Tak. Třetí fakt, angličtina. Tohle je věc, která mě překvapila fakt hodně. A to je to, že angličtina je vám tady skoro k ničemu, protože tady s ní nikdo, ale vůbec nikdo nemluví. Opravdu i jako na hotelech, v obchodech, v restauracích, většinou se tak jako zmůžou na pár slov a dost často jako vůbec prostě vždycky na vás mluví japonsky, jako předpokládají asi, že jim rozumíte, nebo já nevím, ale přijde mi, že se jako ani nesnaží. Ale zase jsem slyšel, že to může být taky tím, jak jsou Japonci obecně tlačený na výkon, tak oni se prostě jenom stydí, že neumí dokonale anglicky a prostě nechtějí se takhle bavit, no. Nevím, co je na tom pravdy, ale jako, jestli anglicky neumíte a chcete do Japonska, klidně jeďte, tu angličtinu tady fakt nepotřebujete a hlavně zjistíte, jak jednoduchý je vlastně se domluvit s někým, kdo vám vůbec nerozumí. Ruce, nohy, většinou stačí ukázat prstem, oni vás pochopí a hlavně ve spousta restauracích tady objednáváte z tabletu, takže s nikým vlastně ani mluvit nemusíte. Pohoda! Jo, to je fakt jako úžasná věc, objednávání z tabletu není jenom v nějakých mekáčích a tak dále, ale je to hodně často v těch není to jenom v restauracích, je to prostě všude možně. Je to hrozně pohodlný, hrozně příjemný. Japonsko je fakt země dělaná pro introverty. Jo, nulovej styk s člověkem, žádná potřeba se s nikým bavit. Všude možně si objednáte z tabletu, strojem a tak dále. Teďka důvod, proč Japonci neumí anglicky. Ono, tam je několik důvodů. Za prvé je to jasný z toho důvodu, že jako samotná výuka je docela špatná, jako výuka, jak to říct, angličtiny. Co jsem slyšel, tak jako lidi, kteří tam jezdějí z Anglie, z Ameriky a tak dále učit, jsou většinou spíš braní jako takový klauni, který mají zabavit tu třídu, nějak jako zábavně to podat a ne přímo naučit. Takže to je problém. Ovšem ve chvíli, kdy se takhle jako ty děcka třeba tomu nezajímá, nesnaží se, on je tam taky dost zásadní problém, že kde ti Japonci budou tu angličtinu používat. I když se jí dobře naučej, i když hodně Japonců, co třeba odjedou do zahraničí a několik let strávějí v Americe, tak mají třeba problém na tu angličtinu naskočit, protože s jazykem je to samozřejmě tak, že když se mu nevěnujete, zapomene toto. Znám to sám s japonštinou, jo, pokud bych se nevěnoval těm jazykům, tak je zapomenu, prostě znakům a tak dále, tak je zapomenu okamžitě. Co je v tom případě za problém, že jako Japonec nemáte moc často jako šanci si tu japonštinu zkoušet. Vezměte si, pokud umíte anglicky a z Česka dojedete do Německa, jak se budete bavit, pokud neumíte německy? Anglicky, docela vysoká šance, že vám budou rozumět, to samý po zbytku Evropy. Japonsko? Kde má nejblíž Japonsko zemi, kde jim budou rozumět anglicky? Ameriku. To je přes celý oceán. To je jako, je to docela daleko. Jo? Protože pokud by jeli do Indonésie, v Indonésii je pokud vím největší procento lidí, co se učí japonsky ze zahraničí, takže tam se můžou zkusit domluvit japonsky. A jinak prostě úplně není šance, no. Tak, to je jeden důvod, proč neumí anglicky. Čtvrtý fakt, zdvořilost. Věc, která je oproti Ještě Austrálie ne, ale ta Austrálie je taky docela daleko.
Česku fakt velice příjemná je ta jejich zdvořilost. A přemýšlím, jak vám to popsat. Představte si, že se k vám v Česku chová fakt někdo zdvořile. To vynásobte desíti a tohle je Japonsko. A fakt nepřeháním, to, jak se k vám tady všude chovají, je naprosto šílený. Opravdu se vám vždycky jako hezky ukloní při pozdravu, i když se s váma loučí, když vlezete do nějakého lokálu. Ještě tady někdo dává poznámku, že prý se učí angličtinu v katakaně. Jo, ono tam je taky ten problém při učení toho jazyka, že Japonci nemají způsob, jak angličtinu zapsat. Jo, úžasná věc, když se budete vy jakožto Čech učit japonsky, je to, že velmi rychle zjistíte, že se nemusíte zase tak moc učit novou výslovnost. Nějaký jako nový způsob, jak něco vyslovovat, protože japonština a čeština mají velmi podobné výslovnosti a Čech se dokáže hrozně rychle naučit mluvit japonským přízvukem, protože to je strašně podobný. Angličtina má s tím problém, pokud prostě přechází do japonštiny, protože tam ty znaky nejsou, a to samé japonština, když přechází do angličtiny, a to z toho důvodu, že Japonci nedokážou dát dvě samohlásky za sebou. Počkej, ne, dvě souhlásky. Já jsem teďka úplně souhlásky, super. Tak, že v japonštině nemůžete dát dvě souhlásky za sebe a kvůli tomu prostě se vám z přešky věci jako strč prst skrz krk. To vám v životě Japonec nedokáže vyslovit, pokud to jako nebude fakt trénovat, protože na to není jeho jako mozek vůbec připravený. ...u podniku, tak všichni, ať už čišníci i kuchaři, tak prostě vás jako přijdou pozdravit, prostě zamávají, křičí přes celou restauraci. Nebo třeba, když vám podávají účet nebo peníze, tak vám to úplně krásně podávají obouma rukama. A samozřejmě i já se poslední dobou učím, jako vždycky se uklání, když jako mluvím s nima. A bojím se, že mi to zůstane, i když přejdu do Česka a budu takový jako houpací křeslo kamkoliv přijdu. Ale... Já to taky hodně lidí říká, že prostě jako když přijedu, že to vyprávěl myslím Garn, když byl, že jo, Gigak, když byl v Anglii, potom co strávil 2 roky v Japonsku, že prostě jako přišel do toho britského metra a tam dělal jako sumimasen. Jako, je to vtipný, ale je to fakt jako úžasný, jako hrozně zajímavý vidět ten kontrast těch kultur. Ono samozřejmě, Japonci nejsou, oni jsou ke všem takhle zdvořilí. Samozřejmě najdete nějaký extrémní výjimky, pokud jste v Tokiu, tak v žádném případě to nenajdete, pokud nepůjdete třeba do čtvrti červených luceren. Byl jsem jednou, jsem se prošel v noci v Yoshivaře a bylo naprosto zjevný, který podniky přijímají cizince a který ne. Jo? Ale Yoshivara je fakt jako, pokud nehledáte prostitutky, tak jako, co tam děláte? V každém případě, jako Japonsko jako takový, pokud je to, jak to říct, pokud je to běžná interakce, tak se budou všude klanět, všude uslyšíte Irasaimase, tady to říká Falco. Irasaimase znamená vítejte, jo, ale říká to jenom ten, jak to říct, ten zaměstnanec vám, jo, tak. Co jsi tam teda dělal ty, sus? Šel jsem na hotel, protože jsem měl hotel v Asakuse, která je hnedka pod Yoshivarou, já jsem si říkal, že to prostě katnu skrz a nevěděl jsem, že to je Yoshivara. Ale poznal jsem to. To jste jako v Yoshivaře, poznáš, že seš v Yoshivaře. Jo. Takže tak. No. Jako zvyk to vlastně není vůbec špatný a vlastně asi nejvíc mě rozsekává to, když si třeba v obchodu kupujete oblečení, přinesete to k tomu pultu, dáte jim to, oni to naskenujou, dají vám to do tašky, což je samozřejmě i v Česku. Jak poznáš, že seš v Yoshivaře? Kolik polonahej holek musíš vidět na to, abys poznal, že jsi ve čtvrti s prostitutkama. Tečka. Ale pak tu tašku vezmou, prostě obejdou celý ten pult a podají vám to osobně, až když stojí u vás. To podle mě jinde ve světě nezažijete. A kor u nás v Česku, my tyhle ty věci budou extrémně chybět. Pátý. Obecně japonská zdvořilost je úžasná věc. Samozřejmě Japonci potom... Říká se, že jako já to znám sám, že prý jako... než navážete vztah, jako, že je jednoduchý navázat vztah s Japoncem, takový ten klasický, přátelský, ale budete tam cítit nějaký jako oddálení a je těžký se dostat k tomu reálnému jako přátelskému vztahu, jako mají mezi sebou Japonci. Ale jako zase to prej není zase takový problém pro lidi, kteří tam tráví několik let. To znamená, že je to hrozně fajn, pokud jste turista, ale pokud tam chcete navázat reálný jako rodinný vztah a tak dále, tak to prej bývá docela složitý. Tak, to je jako ústí, trochu prostě poznáš. Kolik stojí letenka do Japonska? Teďka, kdybys chytil nejlevnější, tak pod 20 asi nepůjdeš. Jako myslím i zpáteční.
Fakt? Záchody z budoucnosti. Ano! Záchody, japonský záchody, jsou vynález století. Další záběr se vás musím vzít zpátky na hotel, protože tohle vám chci ukázat osobně. A to jsou samozřejmě těch japonský záchody, který když vám takhle ukážu, už asi vidíte, že nevypadá jako ten váš doma, pokud nejste z milionářské rodiny. Z boku si všimnete, že je fakt takový mohutnější a hlavně křivej. No a když si na něj sednu a budu sticha, jo, tak uslyšíte zvuk, jak se dole pode mnou spustil oplach mísy, aby se tam jako nepřichytávalo, já nevím, všechno možný, o tom se bavit nemusíme. Mimochodem, to je asi poprvé za svou kariéru, kdy ve videu usedím na záchodě. Doufám, že zmíní vyhřívaný záchodový prkínka. To je jako vyhřívaný záchodový prkínka. Byly takovej nezvyk, že jsem se toho musel vzdát. Štěstí jsem oblečený. Ale nejdůležitější část toho záchodu se nachází tady, což je v podstatě takový ovládání, kde máte oplach zadní části, oplach přední části pro dámy, nastavení tlaku. A jako nejsem si jistý, jak moc to musím vysvětlovat. No ale prostě, když to zmáčknete, tak se tam dole vysune taková trubička a spustí to proud vody. A můžu vám zaručit, že to je jeden z nejlepších pocitů na světě. Opravdu, jako když poletíte do Japonska, kde ten let může trvat 15 a víc hodin, pak se potáhnete přes celé město, dorazíte na hotel a vyzkoušíte tohle, tak zažijete tak krásný pocit, který se snad v životě ještě nezažili. To vám garantuju. A taky záleží teda na jak dobrým hotelu budete a jak dobrý budete mít záchod. To jako je zase na druhou stranu, je docela vzácný, že tam tyhle ty zákony nemají. Protože nebo aspoň jako je to moje zkušenost. Podle mě, když to kupujete, tak to konfigurujete jako auto, protože tam můžete mít to nastavení tlaku, nastavení paměti pro více uživatelů, vyhřívaný sedátko, nastavení ano. Teploty vody, ten... Vyhřívaný sedátko je prostě výmysl budoucnosti. To je to, co nám změní život. Záchod to je to, co odděluje moderní Japonsko od... ztraceného západu. Vás doslova může přivítat, to jsem na jednom hotelu taky měl. A jako když přijdete do koupelny a ten záchod vás přivítá, že se otevře, případně ještě rozsvítí, to je teda pořádný flex. Akorát jsem teda nepochopil to světlo vevnitř. Já nevím jak vy, ale já dovnitř rozhodně vidět nepotřebuju. To ale ještě pořád není to úplně nejlepší. A to je podle mě to, že takovýhle záchod máte i na většině veřejných míst. Ať už je to Starbucks, ať už je to Mekáč, ať už jsou to záchody v jakýmkoliv parku. Za ten měsíc se mi nestalo, že bych tady za záchod platil. A hlavně, jak říkám, stačí vám najít nejbližší park, nejbližší nějaký fast food a víte, že si tam prostě na záchod dojdete. A ještě na takovýhle záchod, to je podle mě prostě ráj na zemi. Jo, a všichni jsou čistý. Jo, fakt se mi nestalo, že by... Jako pokud jsem našel špinavý záchod, tak to byl tradiční a takový ten tradiční, ta prostě díra v zemi. Jo, ale ne tyhle ty nový. Nicméně, abych jenom nechválil a byl úplně upřímnej, jsou tady dvě věci. První věc. Byl jsem tady zhruba na 10 hotelech a teda nevím, jak je to v domácnosti, ale na všech těch 10 hotelech byl jednovrstvý toaletní papír. Nevím, jestli je to kvůli ekologii nebo kvůli tomu, aby ušetřili, ale asi nemusím vysvětlovat, proč je jednovrstvý toaletní papír úplně na prd. No tak prostě si z toho ty tři vrsty poskládáte a jdete dál. V klidu. Nicméně i na těch veřejných záchodech, které z extrému do extrému, protože tak na 80-90% těch místech máte tyhle ty fancy záchody. Jenomže, když tam nejsou, tak je tam jenom díra v zemi, což by... Ano, díra v zemi. To je prostě japonský, tohle je tradiční japonský záchod. Dneska už to vymizívá, ale pořád to někdy najdete. V životě jsem to nepoužil. Pokud jsem to našel, tak jsem si prostě řekl, ne, já to prostě podržím. Jako, já nestojím za to, abych to dělal do díry v zemi. Ale prostě, ne, jdeme dál. Řekl, že je problém zvlášť pro dámy, u pánů většinu platí, že na velkou jedině do... Vyhřívaná prkenka můžou mít rádi jenom psychopati, fakt nepotřebuji, aby mi při každé posazení evokovalo, že tam před chvilkou seděl někdo jiný. Ale to už si prostě zvykneš úplně na něco jinýho. A je to prostě fajn, že si dosedneš na ten záchod a není studený. Jo. Mně to už neevokuje to, že tam seděl někdo jiný. Taky jsem měl ten pocit, ale... Pak prostě je zima, sundáš si katě a chceš si sednout na teplý. Takže tak, no. Doma. A tak chtěl jsem, abyste ty informace měli kompletní. Šestý fakt. Kouření. No a tohle je taky zajímavý. Kouří tady smíte totiž až od 20. Kouří tady zhruba 25% chlapů, což se jim vlastně nedivím, protože jiný drogy jsou tady vesměs tabu. Ale já jsem tady i v takým Japonsku je to podobně jako s drogama, podobně jako na Slovensku,
že tam jsou fakt obrovský trasty a těžko se tam prostě dostává. Těžko se vůbec tam dostávají nějaký drogy. Nutno říct, že já jsem takový ten typ, který si nekoupil, není schopný sehnat drogy, ani kdybych chtěl, jako v Česku. Tak. V populárním parku tady taky nikdo nekouří, protože prostě na veřejnosti kouřit nemůžete. Ostatně jako většinou všude ve velkých městech a jako prostranství, kde je hodně lidí, máte vždycky cedule, že je zákaz kouření. A jediný způsob, jak tady kouřit, vám hned ukážu, jsou to takovýhle budky, která tady konkrétně je prostě tady uprostřed tohodle parku. Máte to i v hernách, máte to i v nádražích, prostě venkovní prostor, kde jedině se smí kouřit. A prej je to vždycky schválně takhle někde uprostřed, aby si ty kuřáci jako připadali jako na hambě. To bych klidně zavedl i v Česku. Jo, a ještě mi dochází takový paradox. Já když jsem kupoval hotely tady v Japonsku, tak strašně často si můžete koupit kuřácký pokoje na hotelu. Což nechápu, když tu venku platí takovýhle pravidla s kouřením, ale teda věc, co vím určitě, rozhodně bych nechtěl být ubytovaný v kuřáckém pokoji. Takže na to bacha, až budete brát hotel v Japonsku. Ono jako důvod, proč jako nekouřej za cesty, je to, že prostě v Japonsku je tak nějak jako i neslušný třeba jíst za cesty. Že to, že byste si, když si něco koupíte v samoobsluze v Japonsku, tak je slušný si to sníst rovnou na tom místě. Je slušný prostě, pokud to sníte, tak jako hodně samoobsluh má i nějaký stolečky, nějaký prostě místa, kde si to sníst. Ale, jak to říct, nebo si to můžete sníst přímo před tím místem, ale ve stoje, bez toho, abyste šli. Jo, tady taky prostě může se chlastat na veřejnosti, jako to je taky jako takový. Ale taky, zase nedělej to tak, že bych někam šli a nesli si v ruce lahváč a pili z něj po cestě, jako to Japonci nedělají. Jo, tak. Sedmý fakt, čistota. Tahle věc podle mě dojde spousta věn. Jsem sledoval jednoho streamera cestovat po Japonsku, seznámil se s vyhuleným Japoncem, který je ve velkém Mariánku a nebál se toho. Tak to je docela jako odvážný kluk. Je to fakt jako velký tresty. Jinak se tady někdo ptá, jestli půjdeš na premiéru Chlapec a volavka. Ano, na 100%. Až při návratu zpátky domů do Česka, nebo třeba ještě do horší Ameriky, protože to je ta šílená japonská čistota. Ať už se budeme bavit o odpadcích na zemi, jo, opravdu bych se snažit, abych někde na zemi viděl nějaký odpadek, tady třeba nevidím vůbec nic. To jsme v parku, kde je fakt hodně lidí, jo, ale prostě já bych vám to hrozně rád ukázal, ale nechci vám tady natáčet tour země v Japonsku. A vlastně i hrozně často vidíte prostě veřejné služby, které myjou baráky nejenom v okna, i třeba jako fasády, nebo třeba když jste někde na okraji města, tak tam běží ty babičky prostě před tím svým baráčkem zametají ty svý tři lístky, co tam mají. A to je... Jasně, a prostě je pozdravte, řekněte jim konnichiwa, oni vám řeknou konnichiwa. A je to hrozně milý. Nebo ohayou gozaimasu, pokud je to ráno. Jo? Ohayou gozaimasu znamená dobré ráno. Právě důvod, proč si myslím, že je Japonsko tak čistá země. Nejenom, že je tady hodně služeb, který se o to starají a jako čistějí to, ale myslím si, že i místňáci chtějí mít tu zemi čistou a dělají pro to maximum. Už třeba jenom fakt, který mě fakt rozsekal, nemám to natočený, ale už asi dvakrát jsem viděl prostě pejskaře, který měl pejska. Ten šel, počural nějakou malou zítku nebo něco a ten týpek do mé staštičky vytáhl odstřikovat s vodou nebo flašku a opláchnul to. Tak s tím jsem se v životě nesetkal, ale věřím tomu. Tohle se tady děje prej běžně. Proč tohle s těma návykama lidí nefunguje i u nás? Myslím si, že by se nám v naší zemi žilo fakt vodoslý. Myslete na to. Osmý fakt! Jo, to prostě bohužel... Ono to je prostě jako, jak to říct, kompletně rozdílná mentalita a zrovna tohle to je prostě věc, kterou můžeme těm Japoncům v tohle chvíli jenom závidět. Jako kuřák můžu říct, že bych to kouření na vyhrazených místech uvítal, jen by to museli dělat všichni, protože k čemu je to, když se schovám v obchodním centru na vyhrazené místo, když jiní ne. Jo, to prostě dělají všichni, ale to je prostě jako rozdíl, že jo. To je vyloženě o tom, že ty zvyky jsou úplně jiný a jako Japonsko je tak kolektivistická společnost, že to individuum, který vyniká, je fakt jako nepříjemně vnímaný. Auta a řízení. Pokud byste chtěli v Japonsku řídit, tak si připravte pevný nervy a to ne, že by tady ten provoz byl tak hrozný, ba naopak mi to přijde docela v pohodě, ale volant tady mají zásadně napravo a jezdí se vlevo, což je přesně opačně jako u nás a já jsem si na to netrouf. A mají to napočení fakt hezký auta, ale hrozně se toho bojím. Věc, kterou v Česku nemáme, mají tady a mají i v Americe, je samozřejmě semafor a na druhé straně silnice, což pokud řídíte, tak víte, že je extrémně užitečná věc, protože
občas my u nás v Česku v tom autě prostě tam musíme koukat, aby jsme viděli na ten semafor. Tady to máte krásně na druhé straně, strašně užitečná věc. Jo, a semafory pro chodce tady mají další takový display, kde se odčítají ty čárky. To samozřejmě znamená. Jo, to už je dneska i v Praze. Jak dlouho ještě budete čekat, což je výhoda. Zároveň to ale dopadá, takže vy vidíte, že to bude trvat ještě dlouho, tak čumíte do mobilu a pak už nevíte, že je zelená a všichni ostatní jdou. Jo. To se tady děje velice často nejrůznějším lidem a většinou to řeší tak, že ty semafory, když padne zelená, tak samozřejmě vydávají zvuk, podobně jako v Česku. Devátý fakt. Jo. Ještě to, ještě někdo píše, že japonský cyklisti jsou peklo. Dokážu si představit, že to dokáže být docela jako pain, protože všichni jsou zvyklí jezdit na kole. A kvůli tomu dokáže být strašně obtížný se normálně jako navigovat. Na druhou stranu já to třeba oceňuju, protože já jezdím vyloženě jenom hromadnou dopravou, anebo na kole, anebo chodím pěšky. Jo, prostě to je... Takže prostě já jsem člověk, který byl prostě dělaný na to, abych byl v Japonsku. Ale zase se mi tam nechce pracovat, že jo? Fakt KFC! Uvidíme, co nám řekne. Další fakt už jsem sice říkal v minulém videu, kde jsme zkoušeli fast foody, ale prostě nemůžu ho tu vynechat. A to je samozřejmě posedlost Japonců na Vánoce KFCčkem. Oni totiž normálně Vánoce neslaví a jedna z jejich vánočních tradic je chození do KFCčka. Já už jsem to slyšel, myslel jsem si, že je to jako kec, ale i mi to tady místní jako jedna potvrdila, že prostě na naše vánoční svátky tady jsou v KFCčku speciální meníčka, všechno je o dost dražší a strašně velký procento Japonců jde na KFCčko na jako štědrovečerní večeři. A je to vlastně podobně jako s Coca-Colou, kdy to byla prostě jenom obrovská marketingová kampaň a chytlo se to tady. A jako fakt mě mrzí, že tady nejsem na Vánoce, abych vám to mohl natočit, ale musí to být zážitek. Jo. Jo. Já dodám, proč to tak je, jenom ho nechám domluvit. Ještě prej, když ti něco sladkýho domů, jakože asi k tomu KFCčku, tak tady prej hrozně frčí vánoční dort, což je takový šláčkový bílej dort asi. Christmas, okay. Já ho dám vám, jsem ale, že je to jako vánoční pochoutka. Desátý fakt. Tak, dobrý. Za prvé, co jsme to měli, to KFCčko. Proč je to v Japonsku tak strašně oblíbený? On to bude možná a tam je připravený, jaký jsou americký fast foody v Japonsku, pak na to mrkneme. Proč to takhle je? Ono je to důsledek strašně oblíbený marketingový kampaně, co prostě vymyslel jeden Japonec, který vedl nějaký prostě jako malý obchod, prostě malý oddělení Japonska a podařilo se to tak strašně moc, že teďka ten stejný Japonec vede japonský KFCčko jako celý. Prostě to bylo tak povedený marketingový tak, že mu to zařídilo kompletní kariéru. Jo? Mám na to i video. Kde jsme to viděli? Tady máme, kde najdeme? Meon KFC. Tady, proč Japonci slaví Vánoce v KFCčku? Jenom zkrácená verze, protože ono to tady jako, tady to můžete si pustit a nechat si to vysvětlit, ale zkrácená verze je ten, že oni, jako Japonci věděli, že Američani jí krocana k Vánocům. A tak si řekli, že, tak si ten člověk z KFCčka řekl, hele, krocan je pták, kuře je taky pták, tak prostě jim dám to kuře. A vyšlo mu to. A spojí se s tím strašně moc urban legend, jako několik. Nicméně, co je výsledek, proč to Japonci pořád s tím pokračují? Je za prvé samozřejmě zvykli si na to. Je to prostě vánoční tradice, je to to, co dělají každý Vánoce, důsledkem čehož na Vánoce KFCčka prostě berou rezervace na dny dopředu. A prostě je to pro ně, co je na tom důležitý, je to, že na rozdíl od Česka, kde jsou Vánoce státní svátek, důsledkem čehož máte jistotu, že máte to volno a můžete připravit celou tu večeři, která se potom večer podává. V Japonsku to státní svátek není. A proto, když se potom třeba chtějí teda sejít a oslavit ty Vánoce, tak není čas nic připravit. Úzkem čehož, vánoční KFCčko je docela jednoduchý způsob, jak tohle to všechno zařídit a dát k tomu vlastně ten vánoční nádech, že to prostě je taková velký rodinný balení, kde máte prostě jako, dává se tam i víno, dává se tam prostě všechno možné, abyste prostě lidi užili. Není to prostě jenom o tom kuřeti, a je to prostě fajn, příjemný, milý a hrozně, jako já to chápu, prostě to, já jsem to pochopil, ono to zní divně, protože pro nás je KFCčko prostě jenom kuře, ale i tak, jo, prostě tam je to zažitý úplně jinak. Jinak někdo se tady ptal, jak ho si je zvědavý, jaký je KFCčko v Japonsku. Mrkneme se potom na to, co tady řeknou. Moje zkušenost je ta, že je
o něco horší než v Česku. Já mám radši výrazný chutě u toho kuřete a v Česku jsou ty chutě výraznější v KFCčku. Tak, necháme ho doříct poslední desátý fakt. Znělky všude. Tenhle poslední fakt se mi na Japonsku strašně moc líbí. A ono to možná trošku i odpovídá těch jako zábavní kultuře, ale Japonsko je místo hudebních znělek. Opravdu, ať už přijete kamkoliv, hraje tam většinou hudba nebo nějaká zásadní melodie. Tohle se ozve pokaždý, co vlezete do 7-Eleven. To je taková místní večerka. Jo. A úplně to stejný je Family Mart, ten má tuhle znělku. To jsem slyšel tak bambilionkrát. Já jsem měl 7-Eleven hnedka vedle baráku a 7-Eleven je tak úžasná samoobsluha, úžasná. A oni všichni jsou v Japonsku úžasní, to je prostě jako, já jsem se divil, proč nedokážu v Japonsku najít normální supermarket. Já nakonec jsem je našel, ale prostě ono to nemá úplně důvod existovat, když jsou ty sámošky tak super. Zní třeba takhle. Semafory takhle. A celou dobu, co jsem tady, si říkám, proč mají sakra zvuky ptáků vždycky na nádraží, na nástupišti. Až dneska jsem si to vygoogloval. Opravdu to je tak, že vylezete na nástupiště a tam jsou vždycky zvuky ptáků. Jednak je to samozřejmě kvůli tomu, abyste jako byli míň ve stresu, protože samozřejmě příroda, ptáci, to dává smysl. Občas tady ty stanice jsou totiž hotovej masakr lidí na jednom místě. Ale prej je to hlavně tomu, což jsem si neuvědomil, že je to vždycky u schodů a je to prostě zvuk, který když slyšíte, tak abyste věděli, kde jsou schody. Protože občas se na těch nádražích vyznat je úplně nemožný úkol. Což se mi strašně líbilo, strašně zajímavý tač. A ještě... Jo, ono to možná to ještě zmíní, ale právě to bylo dělané pro nevědomí. Jo, aby věděli, kudy se vydat. Jeden bonusový fakt, ať už jdete úplně kamkoliv, tak vždycky najdete něco zajímavého. Teď jsem chtěl natočit jenom outro a našel jsem tohle, což je úplně obří pole obřích listů. A tamhle vzadu je nějaká krásná místní stavba, ještě s výhledem na město. Prostě... Není to náhodou jako císařský palác? Ne, to splněný cestovatelský sen. Já celý ten měsíc, co jsem tady, tak si dělám do mobilu poznámky s těma dle faktama, známy tam na další videa. Okay. Takže mi dejte vědět, jestli chcete další díl těch faktů, nebo případně nějakých dalších videí z Japonska. Pro mě to je fakt něco novýho, jinýho, skvělýho. Tak jsem strašně zvědavý, jak se to bude líbit vám. Čau, čau. Tak, dobrý, OK. První video, fajn. Jako můj názor na podobný typ kontentu je, že je to naprosto v pohodě. Doufám, že jsem přidal něco hodnotného. Půjdeme se mrknout na další. Ještě se podívám, jestli House něco dalšího nevydal. Vypadá to, že ne. Má 10 faktů o Japonsku a americké fast foody. A simulátor skákající ruky. Wow. Tak, Donkey Kong. Ježíš Maria, to teďka jsem ještě Storm Angels připomněl Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Don, iš do, Don Quixote, Don Quixote Japan, takhle to je. Don Quixote je prostě jako, to je taky obchod se vším. Jo, tam jsou prostě jako, tam najdete úplně všechno, a to od prostě jídla, pití, oblečení, až po prostě sexuální pomoci. Jak se vůbec opovažujete říct něco, co je naprostá pravda? Ahoj, můj sen je jet do Japonska a už jeden rok vím, že bydlet v ČR nechci a Japonsko je stát, který mě láká už hodně dlouho. A chtěl bych se tě zeptat na tipy, jak a nebo kde se učit japonsky. Teďka se učím japonštinu na Duolingu, ale nevím, jestli mi to pomůže. Tak, hele, já jsem to tady říkal už na začátku. Tak, dobrý, přepneme se zpátky. Díky za pajsku. Doufám, že si zatím užíváš. Mají tam větrné mlýny, bohužel větrné mlýny tam nemají. Asi zjistili, že s nima nemá smysl bojovat. Literární joke. Každopádně, jako než se rozhodneš přestěhovat do Japonska, doporučuji se věnovat hodně té japonské kultuře, protože to není ideální země. Je to super, jako je to úžasná země jako turista, ale nejsem si úplně jistý, jestli to je dobrý místo na to pracovat tam. Takže si zjisti, hodně lidí potom jako odchází se zničenýma snama, protože zjistí, že to prostě jako není dokonalá země, jaký viděli v Japonsku. Nebo jaký viděli v anime. Každopádně
co by stálo za to říct, je, že pokud se studuješ na Duolingu, tak je to fajn, ale je dobrý najít si nějakého vlastního lektora. Jo? Tak. Protože prostě jako existuje strašná spousta různých gramatických věcí, které se úplně ne tak dobře zachycujou a nemůžeš se úplně procvičit, protože to, že jim třeba rozumí, když jsou napsaný, neznamená to, že budeš schopnej je, jak to říct, je potom replikovat v normální mluvě. Tak. Není na YouTube Donkey Kong znělka? Někde tady bude. Don Quixote Theme Japan. Tohle taky uslyšíte asi jako bambilionkrát v Japonsku. To je zase hrozně oblíbená série různých, jak to říct, různých obchodů s tímhletím tučňákem. Je to velmi, velmi fajn. Tak! Jako druhé video tady máme připraveno. Navštívili jsme Český festival v Japonsku a já dokonce vím, kdy se tohle muselo odehrávat, protože jsem byl na japonských dnech v Ostravě. A v ten den tam japonský velvyslanec říkal, že zrovna v tu chvíli probíhá v Osace japonský český festival. A mě to zajímalo, jak to vypadá. A čirou náhodou se tam prostě zastavil Vedry a zastavil se tam House, takže mrkneme na ně. Máme tady hrozně jako naspeedovanýho Vedryho a podíváme se na to. Tak jo. Dámy a pánové, dneska jsem v Osace a slyšel jsem, že tady má být. Dámy a pánové, dneska jsem v Osace a slyšel jsem, že tady má být český festival. Hauzy? Dupy? Stop, kámo. Ach jo. Robot už není to, co býval, kámo, to nemůže jít ven, Nebo mě. Já jsem všem na japonštinu na Duolingu, jenom abych si prosvědčil mozek a ten samotný jazyk mě moc nezajímá. A okej. Okay. Fair. Kamu, co tohle má znamenat? Já chápu, že Robo, ty jsi zapomněl na svoje kořeny, že? Ty zapomněl, ty jsi v Japonsku, to by z toho drblo, začal dělat NPC streamy, kámo, tohle není zdravý. Tohle, Hauzy, prosím tě, je tady český festival, kousiček od nás, pojďme si připomenout naše kořeny, jo? Český CPMka, kámo, už nejsou to, co bývaly, já už jsem stěhu. Pojď, ukážeme ti, co jsou to Čechy, já vím, že ty jsi tady už strašně dlouho, jsi tady 4 týdny, ty jsi na to zapomněl, pojď, kámo, pojď, prosím tě. Každopádně, jo, jsme v Osace a jel jsem tady metrem před týdnem a viděl jsem tady tenhle ten plagát. Jo, to je on. To je přesně ve stejný dny. A to bylo prostě úplná schoda náhod, že prostě japonský dny v Ostravě a český festival v Osace byly ve stejnou dobu. A je to fajn. Je fajn vidět. A to byla prostě upoutávka na to, že v Japonsku v Osace je český festival, což je extrémně random. Jakože úplně náhodně to vyšlo na to, když tady zrovna jsme, tak se tam prostě jdem podívat. Ale pojďme si udělat bingo, co tam bude, jo. Takže co dáme? Já jako. Co by mohlo být? V Japonsku na českém festivalu. Co můžou Japonci tam mít? Pivo na 100%. To jsem našel jako Pilsner Urquell jsem našel normálně v Japonsku úplně jednoduše. To znamená, že pivo tam na 100% bude. Navíc Japonci mají, pokud se nepletu, teďka nevím, která z těch japonských 3 velkých pivovaren to je, ale jedna z pivovaren, které tam jsou, tak jsou dělaný podle český receptury. Jo? To znamená, že pivo na 100%. Trdelník je realistický. Trdelník je extrémně realistický. Krteček, budou tam nějaký pohádky, budou tam prostě postavy z našich pohádek. Vílu a Málku. Myslím si, že Víla a Málka je docela realistický odhad. Protože, když jsem byl v Osace, tak jsem byl prostě v obchodu s obalama na iPhony a měli tam na obalech Vílu a Málku. Jo? Takže realistické. Co tam může být dál? Řízek. Řízek je jenom prostě katsudon. Prostě katsudon je řízek. Na japonský způsob. Tak je to smažený, je to ve strouhance. Prakticky jako to musí být. Trdelník ale není vyloženě český, ne? Ne, není, ale jestli bude na českém festivalu, ani bych mě to nepřekvapilo. Co by tam mohlo být dalšího na českém festivalu?
Nějaký český další alkohol, protože alkohol se dováží docela jednoduše. Becherovka. Becherovka na 100%. Čeko Katsudon tam musí být. Okamura tam bude na 100%. Já si myslím, že Okamura teďka do Japonska ani netáhne, ale uvidíme. Hudba klasická. Hudba je docela dobrý odhad. Japoncům se hodně líbí česká klasická hudba. České dráhy na 100%. Honzíkus, kdybych mohl giftovat suby, tak giftuju suba Tobaje, protože to je na 100% to, co tam bude. Na 100% tam prostě jako budou, protože Japonci jsou, mezi nimi jsou obrovští milovníci vlaků, protože jako Japonsko má úžasnou vlakovou infrastrukturu a má hrozně moc variací různých vlaků, co tam jezdí, a mají takzvaný ty densha otaku. Densha znamená vlak a otaku je magor do něčeho, jo, poblázněnec do určitý věci. Takže densha, že by tam měli densha otaku možnost si nakoupit český, pravý český pendolino, kterým jsem nedávno jel, to tam na 100% bude. Jo. Tak. Plněné knedlíky. Jo. To zní velmi realisticky. Takže co máme? Řízek, pendolino, pivo, knedlíky, pohádky. Pohlednice Prahy realistický. To znamená, že máme 6 věcí. A asi dobrý. OK. Tak. Jdeme se na to podívat. Plzeňský pivo to musí být. Ano, když nebude, já budu to tam bude. Kamo, trdelník. Kamo, jestli tam bude trdelník. Musíme třikrát říct trdelník a spolne se za náma Janek Rubeš, kamo, a vyhlásí. Je tradiční český trdelník. Já si myslím, že tam nebude, ale je to docela realistický, že tam bude. Já doufám, že tam budou řízky a bramborový salát. A růčkáři. A bramborový salát je taky docela realistický odhad. Tak, ano. Smažák je dobrý kol. Smažák? Ne, smažák ne. Japonsko, na rozdíl Evropy, která máme vybudovanou toleranci na laktózu, Japonsko ji nemá. Důsledkem čehož si nemyslím, že budou podávat smažák. Co ještě by Japonci mohli jako oceňovat na Češích? Krteček. No? Naprosto bez srandy, bude tam určitě krteček. Okay. Budou prodávat, poslouchej, bude to bota, která bude si svítat dohromady jakože sandál, jakože ta žabka a ponožka v ní přímo. Okay, sandál s ponožkama. Nebude to oddělit. Super, tak kámo, jo, uvidíme, kolik z toho se naplní. Jo, vy tam je Plzeň, kámo, jdem dál, jdem dál. Plzeň? Oh. Běžíme. To překvapivě hodně lidí. Zásadní otázka, budou to nějaký Češi? To mě právě zajímá, jestli tady budou fakt Češi a jestli to vůbec dělají Češi ten festival, nebo jestli to je fascinovanost Japonců a českým festivalu. Kámo. Tady to je ono. Ano. Myslíš, že tady Japonec mluví česky? Já nevím. Bro. Třeba se naučili, ano, ne? Ano. Pivo. Kdo by to nečekal? Co tam máme? Máme mlíko, máme hladinka a máme, co tam je uprostřed? Snit? Tak je to? Snit? Omlouvám se celému českému národu, nepiju pivo. Jasně, takže máme hladinku, šnit a mlíko. Kámo, dáme Plzeň, ne? Dáme Plzeň. Kámo, dobře, můžeš si čuchnout. Já bych si to šel nejdřív projít a pak bych si vzal tu Plzeň a uvidíme. Tak, tady Birusna Urukeru. Urukeru? OK. Jak to půjde? Dobrý den. A Pirzná Urkver. Pirznár. Ježíši Maria. Pirzná Urkeru. Ježíši Maria. To je ta japonský způsob zapisování. Jo? Prostě Pilsner Urquell je Pirzná Urukeru. A teďka mi to došlo. Mě právě Japonec pozdravil, dobrý den. Co to má znamenat tohle? Je to klasicky v tom japonském stylu overstimulace, jo? Prostě se tady děje na A tady máte gomibako, což je máte koš, protože nikde nejsou. Jsou přímo za ním a nekoukají na ně. Ha. Všech místech všechno. Bro. Tohle je takovej bordel. Další Plzeň? Posluchaj, oni mají plněný knedlíky. Oni tady mají český ceny. Čum, tady máš Plzeň 12 za 48 korun, anebo 700 jenů. To bych teda jako si docela užil zaplatit v Japonsku. Já si nevzal, já nechal koruny na hotelu. Počkej, já tě založím. Ty máš koruny? Já už si prdě pozvu na pivo. Počkej, mají tady chleb. Kámo, máte tady, co to je, plněný knedlíky, fakt? Tak, Reba pate? Což bude, předpokládám, nějaká, jak se tomu říká, nějaká paštika?
A bohužel jsem strašně špatný se znalkama a v tohle si už vůbec nepamatuju. To je gurášu, gurášu poznám, guláš poznám. Co je tady to? Repan? Ogitsune? Kryto ríky? A obocné knedoríky, ježišmarja. Obocné knedoríky. Můžete si dát jedny obocné knedoríky. A já se tomu směju, ale mně to přijde vtipný. Jako česky to napsaný není, okay, dobře. Česky to napsaný není, on akorát neumí to přečíst správně. Je to napsaný česky, je to obocné knedoríky. Obocné knedoríky. Dobře, dobře, co tady mám dal? Mikeš. Tak kámo, ty jsi Paul Krtečka, je tady kocour Mikeš, ty vole. Mikeš, čekokara ktačí se na bakery. To je nějaká česká, vlastně malá pekárna, která přijela z Česka. Mikeš. Tady kocour Mikeš. A mají medovník. Medovník mě nenapadnul. Mikeš. Nakládaný hermelín. Hell yeah. Kámo. Česky, podívej se. Wow. Mají dokonce fucking diakritiku v tom. Tady jsem nikdy... Jo. Camemberu, cheese, no? Bir, biku, ri, rusi, rus, rusu? Biku rusu? OK. V Japonsku nefunguje diakritika. Výčepní, tmavé, tohle ani neznám, tohle pivo, kámo. Jo, to přijde, to je sekaná. To je sekaná, kamaráde. To je gurášu, ty. Jaká sekaná? A, tady je sekaná. Sekaná. Jo, má pravdu. Co je tady to? Medobníku. Máme medobníku. Čete, kdo si dá medobníku? A tady máme čekokara něco. Počkej, to je guláš a medovník. OK, blížíme se, kámo, jestli tady bude trdelník, já se poseru. Tady musí být trdelník. Přesám bohu, jestli tady bude trdelník, já to ztratím, kámo. Oh, to mi krtečka, kámo. Pokecáš. Fakt, že jo? To si děláš srandu. Kámo. OK, můžem si počkat. Krteček. Easy. Doufám, že... A je tady Amálka, já jsem to říkal, čete, vidíte ji tady, tady je Víla Amálka, podívejte se na to, jo? Já to říkal, Víla Amálka tam bude. A tady máme, z nějakého důvodu tady mají Luffyho slamáky, ale... Whatever. Nějaká japonská kombinace. Nepřijde pak Japoncům, když je to v podstatě jen přepsaná čeština do japonštiny znaků, jako random z něj znaků. Jako jo, ale oni to chápou, že to je cizí slovo, protože většinou používáš katakanu na zápis cizího slova. To znamená, že pro ně to není random z něj znaků, je to prostě cizí slovo zapsané japonsky. Krtnout z bingo. Je tady trdelní, teda trdelce z malou krteček. Okej, dobře, ale trdelní tady není, takže to se trošku spasili. Třeba ho objevíme. No a počkej, ale tady, jako je tohle všechno, tamhle je vystoupení, by the way. Tamhle se jako před chvílí tady zpívala nějaká opera, nevím, něco takového. Jo, definitivně Češka, ano. Ale jako nevím, jestli tady bude reálně si... Já bych si šel pro tu Plzeň, ne, Duby, nemůžem. Dobre. Lofio Samaci, tak znamená, Japonci si myslí, že jsme vesničani a piráti, samozřejmě. A že bojujeme za svobodu. Tak. On je třeba problém, že tam nemají ve znakách vod, takže tam člověk musí se jménem Vojta, jsem se přemnal jako Bojta, jo? A on existuje způsob, jak to napsat jako Uojta, jo? Že napíšeš katakanový velký U a potom za to napíšeš malý O, tak si to přečto jako Wo, jo, Uojta. Takže tímhle tím způsobem se můžeš trošičku tomu přiblížit. Vidím, že moc neprocvičuješ kanji, ano, omlouvám se, jsem v tom špatný. Dolino, český kamo. Kdo to říkal? Samozřejmě, tady by prostě zašlo, že by si tady... Kdo to říkal? Já ho najdu. České dráhy model Honzíku, ten by si zasloužil prostě teďka. Tady máme korárka. Korárka. Jo, korálky? To jsou korálky, korárka. To je slabý brácha Shinkansenu. To mají Regiojet. Oni jsou na vlaky, že jo? Oni jsou hodně na vlaky. Jo, Japonci milujou svoje vlaky a... Jako kámo, já nevím, jestli si myslí, že je to jako lepší než Shinkansen nebo to, jo, ale... Oni si myslí, že už se to používalo tisíce let třeba. Jo, asi, no, že to je nějaká prastará technologie. Už je rozumíte jí někdo? Český. To je zvláštní přízvuk češtiny. Kámo, tady Spejbl a Hurvínek? A? Kde je Spejbl a Hurvínek? Čete, jsem slepej? Kde je... Tohle předpokládám není Luffyho slamák, ale i tak.
Nevidím Spable, bohužel. A tady jsou v rohu. To je Spable, že jo? Tohleto. Už je tady vidím. OK. Cool. Hej, yes. Hej. Dobrý den. Jo. Dobrý den. Já jsem musel koupit trošku Czech Festival. Jo, no. Jsem pro tu Plzeň. Jo, no. Ale to je jako mazec, že pořád se tady se cítíte. Teď ty paní byly jako, o, český kluci, víš co, prostě, že... Tadeášu? Ne, Tadeáš je Tadeáši. Tadeáši. Pro mě je to hrozně jednoduchý zapsat moje jméno, hlavně protože moje příjmení je Jojko. A Jojko je vyloženě japonský slovo pro hodný kluk, jo. To znamená, že Japonci se vždycky smějou, že jako když jim řeknu, že se jmenuju Tadeáš Jojko, že prostě se jmenuju jako Tadeáš, jsem hodný kluk. Vidíte se tady, tak je to vlastně speciálně, a přitom se na českým festivalu, víš co? You guys from Czech? Yes. Yeah, can I get to Plzeň? Hradinka. Can I get to Plzeň? Hradinka. Já se jim nesměju. Mně to jenom přijde vtipný obecně, jo. V každém případě hradinka, můžete si dát jednu hradinku. Tu. Za nima byla cedule s klobásou. A OK, nedělám. Tu hladinku? Yes. Tu hladinka. It's come to 14. OK. Děkuji vám. Děkuji vám. To teda není moc dobrá hladinka, ale dobře. Musíme bouknout vosku. Jak Češi. Jako s plastem. Tohle se ten vůbec. A zdraví. Zdraví. A zdraví. Jako doma. Jako doma. Jakými všemi jazyky mluvíš? Mluvím anglicky, česky, japonsky. Umím trošku francouzsky, ale to je všechno. Tohle je boží. Co to na to zamiš? Já se cítím strašně kulturně nevzdělaný. Čete, já vůbec taky nevím. To je nějaká pohádka naše, kterou neznám. Ne. Slovensky snad ne? No, slovensky rozumím, ale nemluvím. Krysáci. Krysáci. To vypadá jinak, ne? To vypadá výrazně jinak. Ne. To neumíš slovensky. Rozumím slovensky, neumím mluvit slovensky. Mluvím na Slováky slovensky, mluvím na Slováky česky a česky. A Slováci na mě mluví slovensky. My tady mají Šváby, my máme misi kam. Jak bys si napsal jméno Petr, mě napadá Píta, dál nevím. Můžeš napsat Petoru. Petoru. No jako Šváby tady mají solidní, kámo. Už jsem potkal jednoho v Londrymatu. Miláčkovi, to je wow. A Perník. Je neskutečný, kámo. Já si myslím, že Mikeš je, kámo, není to nějaký cukár v Česku taky. Jo. Slavná. Tady to přesně ukazuje, tam bylo, že jsme si to četli, že od Čekokara k ta čísana bakery, jo, malá pekárna z Česka. Je přece je na Václaváku. Václaváku, no, můžeš taky. A hlavně to ta pohádka, že jo. Kamo, já bych to viděl na doma. Divadelo Čekoriori to bíru. Já jsem to přečetl jako to, ale je to and, jo. Čekoriori and bíru. Jo, česká kuchyně a pivo. A tady prosím, vidím tam bramborový salát a řízek. Já to nepřečtu ty znaky, ale vypadá to jako bramborový salát, takže si můžeme říct, že asi jo. Není to z filmu Myši patří do nebe. Podle mě myši, v tom vypadá jinak. Myši patří do nebe. Hlavně to je 3Dčko, ne? Nebo ne? Ne, tam ty myši vypadají úplně jinak. Tohle jsou vyloženě krysy, že jo? Tak. Chlebík a klobásu. Za mě dává smysl. Nadaný hermelín, protože ty jsi to říkal, ne? Že Japonci jsou intolerantní hodně na laktózu. To je pravda, oni. Je pravda, že se to jim jste prodává. Japonci nezvládají laktózu. Máš strudu. Takže si dodat. Je takovej teda pač. Jak by si řekl, jmenuji se Martin, to je odvezeno od římského boha války, doslova to znamená zasvěcený bohu války. Ještě to po mně nemůžeš chtít. Ještě to bylo, jo, ale... Musím to nejdřív objednat, takže pán. Hlavně to prostě, kdyby jsi tohle řekl Japoncovi, tak bude říkat jakože aha, OK, dobře.
Sakra, já jsem spát, zajímá mě to, a snad bude záznam, nebojte se. Okay, takže já jsem si teda nevzal kámo hůlky, ale máme klobásu, máme hermelín, protože tato klobása je za 1000 jenů, což je nějakých 150 korun, což jo, je to trošku overpriced, ale kurva, je to klobása v Japonsku. Ale tohle, kámo, kolik to stalo? 500 jenů, no máte 80 korun za tohle. Ale takhle, jako ono to běžně není tady jídlo zase tak drahý, jako za normálně máš za litr skoro full jídlo. Úplně, ale... A tady máš za polovinu, za 500, jednu tucku. Je to neběžný pro ně, no. Oni tady v Japonsku se najedou sýry skoro vůbec, protože jak je 80 až 90% Japonců má intolerance na laktózu. No, jdem to vůbec. Jo, tady se ptá Štěpán Vána, jak je to reálně pravda s tou laktózou, že 90% Japonců nemůžou jíst většinu sýrů. A to je, to máš po většině, většina světa nemá vyvinutý geny na zpracování laktózy, protože mlíko nebylo běžnou součástí jejich historické stravy. Vždyckem čehož moc lidí nemůže zpracovat mlíko. Já si pamatuju případ prostě, že to bylo už kdysi dávno, jo. Prostě sezbírala se nějaká sbírka v Česku na jídlo do Afriky a poslalo se jim prostě jako něco právě s mlíkem, jo. Prostě nějaký sušený sýry a tak dále. A celý to, prostě celá ta vesnice, která to dostala, jí prostě bylo potom 2 týdny špatně. Takže prostě potom se o tom vůbec nemluvilo. Vůbec. Ale... Jo, prostě byl to strašný skandál. A tohle ti platí po celém světě. Většina světa nemá toleranci na laktózu. Já jsem slyšel, že Japonci jsou jediní, co dokážou strávit mořské čas. Asi to není pravda. Mořský čas, ty máš obalený sushi. Pokud sníš sushi, tak ho najdeš. A mléko se tam běžně prodává, nebo ne? Najdeš tam mléko. Jenom prostě říkám, není běžný najít prostě sýry zas tak moc. Jo, nebo zas tak moc lidí je nejí ve srovnání s našima. Chtěl jsem se ptat, je to v Japonsku levnější než v Čechách? V tuhletu chvíli to bude zhruba srovnatelně drahý, kromě dopravy. Doprava bude dražší a ubytování bude drahý, ale pokud jde o jídlo a tak dále, tak protože spadl kurz jenu, tak asi prostě na 2/3 toho, kolik stál jen, když jsem tam byl posledně, tak nejspíš bude jídlo výrazně levnější než u nás. To jen prej Slované, nebo my tady jsme se si vypisovali toleranci. Jo, prostě, ale nejenom Slované, ale celá Evropa, protože v Evropě prostě my jsme chovali krávy, starali jsme se o ně, jedli jsme všechny ty zdroje, které jsme z nich měli, a proto máme toleranci na mlíko. A pak jsem schopen vypít za den i litr i dva mlíka. Hele, taky jsem to dokázal, jo. Já měl pocit, že je tam levnější jídlo. Hele, dneska, když si to srovnám s tím, kolik stojí jídlo v Praze, pokud to v Japonsku stojí stejně jako předtím, tak to bude výrazně levnější. Protože jako v Praze se dneska pod 200 v jakýkoliv random restauraci nebo fast foodu nenajím. V Japonsku jsem se v klidu najedl za 120 korun kompletní jídlo i pití a prostě v pohodě. Jo? To je... jako docela fajn. Taky se tady dost zdražuje. Jo, tak píše Mikan, který tady bydlí tři měsíce, takže prostě hrozně záleží na tom. A jako to bude, Mikane, zase důsledek toho, že prostě klesá jen a tak, nebo slábne jen a tak v tu chvíli prostě ty věci začnou stát víc, takže uvidíme. Japonci mají zase toleranci na chlapadla, takže win-win. Nejsem si jistý, jestli to takhle funguje, ale dobře. Jak jsi vlastně skánil ubytování v Japonsku? Když jsem tam byl posledně, tak prostě některé věci jsem měl zařízený přes Booking a něco mi zařídila jazykovka. Jo? Že jsem měl ubytování ve studentských kolejích. Což je hrozně levný a tak dále i tak. Dobrý. Stejně jsem prostě nebyl zavřený doma. Proč bych byl doma? Jo? Tam jsem chodil, abych spal. Tak. Ten film se jmenuje něco z Alenky. To je z Alenky. Ne, já jsem si říkal, jako, to nemůže být ono, ne. Jako, já znám něco z Alenky, ale to mi nepřišlo právě povědomí, že by to vypadalo cokoliv od Švankmajera. Švankmajer měl fakt jako ten realistický vzhled, který tomu dodával ten hororový nádech. Není tam na hru čerstvé ovoce nějak hrozně drahý? Je tam drahý, jo. Počul jsem zdražování za slovenský mod. Jo. S tím, že
stejně šílený, že mají srovnatelné ceny s náma, když berou třínásobné platy. Jo, zase ale musíš to brát, takže za A, jak jsem říkal, ono se to strhne na tom ubytování, který je strašně drahý. Který je fakt strašně drahý. A za druhé, strhne se ti to na tom cestování, který je taky hrozně drahý. Jo, pamatuju si, byl jsem na měsíc v Tokiu a zaplatil jsem za možnost cestovat mezi dvěma, že jsem musel jsem dojíždět, že jo, do školy. A tak prostě ten prostor, to bylo asi 10 stanic metra a zaplatil jsem za permanentku na měsíc asi 2000 korun. Což je hrozně moc ve srovnání s tím, že v Česku za 4000 si koupím permanentku a můžu celý rok jezdit kde chci. No to říct, že v Česku je taky fakt strašně levná veřejná doprava. Proto ji taky jezdím, že jo. Ale velmi podobně to prostě funguje v Japonsku, že jako za tu dopravu dáš docela dost a ve chvíli, kdyby jsi jel kamkoliv jinam, než máš ty předurčený stanice, tak jako za to dáš fakt hodně. Kolik asi vydělává průměrný japonský salaryman? To se asi dá dohledat. Jo? Kapsový hotel pro ženy v Kyotu asi 800 korun za noc prý. A to se dá jednoduše najít. Prostě si dáš booking.com. Kam se chystáte? Tokio. Tokio. Budeme tam teďka týden, schválně. A půjdeme od nejlevnějších, jo? Od nejnižší. Prostě nejlevnější kapslový společný pokoje, což jsou prakticky kapslový hotely, tak máš za 4000 na 6 nocí, to je strašně super cena. No to říct, že jako je to jedno hvězdičkový. Co od toho budeš čekat? Jo? Tak. Jen dotaz mimo téma je anime a chvíli dívky mládně zmítané stejně dobrá adaptace. Nemyslíš se omlouvat, je to adaptace, na který přímo dělala autorka mangy. V té době manga nebyla dokončená, takže si nejsem jistý, jestli to končí stejně, ale velká část asi bude podobná. A je to dobrá adaptace, mě to bavilo. Tak, dobrý, půjdeme dál. Ale samozřejmě, je to správný. Pamatuju si, že jsem na základce platila 4 koruny za jízdenku do vedlejšího města, teď 15, ale ok teda. Jasně, ale dětský jízdenky taky stojí výrazně míň. To taky můžu říct, že jsem, že jo, jako, kdybych to měl s čímkoliv srovnávat, tak jako moje komodita, která mi strašně zdražila, jsou makový koláče. Jo? Máme prostě makový koláče, který jsem si kupoval před 5 rokama, tak teďka stojí dvojnásobek. Prostě z 19 korun se stalo 42 korun. A jako, je to absolutní katastrofa. Nesnáším inflaci. Zdražila mi makový koláče. Co má jako člověk dělat? Jako pracovat? Že jako bez práce přece mají být koláče, tak to funguje, že? Někdo by měl vymyslet nějaký rčení ohledně toho. Tak. Mě třeba hodinová mzda v konbini je kolem 1000 jenů. To si asi můžeme spočítat, že jo? 1000 krát, že bychom tam byli 80, tak máme 80 000 jenů. To znamená, že 80 000 krát 4 se rovná. Pardon, to nedává smysl, že jo, 40 hodin. Já jsem počítal s japonským stylem práce, to znamená, že jako máte 16 hodin práce a přes časy. Tak, 16 000 jenů, to CZK, máme zhruba 24 000 korun, to je brigáda, že jo. To není moc, čekal jsem víc, jo. Předpokládám, že kvůli tomu pracuju přes časy. Někteří z nich. Ale pokud vím, tak minimální mzda v Japonsku, jako pokud pracujete někde na plný úvazek, tak je nějakých 60 tisíc, 50 tisíc našich zhruba. Ono to zase bude trošičku jiný kvůli tomu, že říkám, spadnul jen strašně, ale i tak. Za práci v noci je trochu víc, jo, předpokládal bych, že tam budou nějaký bonusy. Ahoj Týno, zdravíčko. Co Japonci a alkohol? Japonci milujou alkohol. Jo, alkohol je nejlepší způsob, jak si udělat kamarády v Japonsku. Je možný jako student vysoké školy dát trip do Japonska o prázdninách do 50 tisíc, po případě ne, jak dlouho by mi to tak stačilo, 2 týdny maximálně. A budeš to mít jako docela těsný. A záleží na tom, kde budeš chtít bydlet. Jestli se prostě vzdáš toho, že budeš mít jakýkoliv pohodlí a půjdeš prostě do nějakého takovýhleho ubytování,
tak tady máš 10 000 ubytování, 10 000 jídlo a 30 000 na zábavu. Což zní jako docela fajn. Jenom prostě počítat s tím, že to nebude žádný jako úžasný pohodlí a tak dále. Nebo jako 50 000, potom máš jeho 20... No, 10 000 na jídlo, 20 000 na letenky, 10 000 na ubytování, zbyde ti desítka. To je... Je to málo. Minimálně těch 60 bych si vzal sebou. Ale to už potom záleží na tobě. My jsme právě odkládali, my jsme se chystali do Japonska na jaře a došlo nám, že bychom si nevydělali dost peněz na to a proto jsme se to rozhodli posunout. Jo, když sežneš nějaký sharehouse třeba 10k na měsíc. Jo, ale prostě tady to máš jo 3,5, to znamená, že můžeš se vyjít do nějakých 7, pokud si to prostě dobře, pokud přežiješ to, že budeš v nějakým jednoduchým ubytování. Jo. Co kdybych bydlel v kempech ve spacáku, nejsem si jistý, jestli bys to jako zvládnul v Japonsku, protože si nejsem jistý, jak jsou na tom zákony. Ale a nikdy jsem v kempu sám nespal, takže nevím, kolik stojí. Jak je to s placením v Japonsku? Mám si vzít hotovost nebo lze vybrat peníze z bankomatu? Vybrat peníze z bankomatu, ale mít u sebe vždycky hotovost. Nějaká se hodí. Meone na JR Rail Pass na 21 dní jsem dával něco kolem 10 kč, teď je to dokonce o 50% zdražený. Teďka je to z 21 kč. Jo, je to fakt. Jak to říct? Je to drahý. Jo, Japonsko, ubytování a cesty, říkám, dáš za to hodně. 50k je málo na cestu v Japonsku, pokud si to chceš fakt užít. Jo, my jsme chtěli na jaře jet, ale prostě nevyšlo nám to v rámci toho, že jsme si řekli, že bychom si to neužili. Jo, že bychom to akorát tak nějak přežili. A to je potom škoda. Jo, když se dostaneš do Japonska po 4 letech, tak prostě si to chceš užít. Tak. Viděl jsi Kimino Nawa? Jo, dělal jsem k tomu i titulky. Už to teda strašně dávno, ale jako jo, dělal, no. My jsme teda měli úplně levný hotelek, ale bylo to fakt skromné, dost, ale stačilo. Jo, prostě jako uskromnit se se dá všude možně. Jo, důsledkem čehož, pokud budeš nakupovat jídlo v konbini, tak vytasíme kalkulačku, jo, kalkulačka. Teoreticky se v Japonsku, pokud budeš nakupovat jídlo v samoobsluze, tak se najíš za 250 korun za den. To znamená, že krát 7, máme 2 týdny, krát 2, máme 3500. To jako pokud by si vzal nejlevnější prostě ubytování, nejlevnější jídlo, nejlevnější rail pass, to asi jako do těch 50 000 by se sešel. Jen tak. To bylo tak moc dílit tíhy za titulky a i guest cením. Taky jsem ji nedělal sám, ten film byl docela oblíbený, jo, takže dělal jich víc. To je taková dovolená, po které jdeš místo domů rovnou pod most. Ano. Jo, ale pokud jsi student, tak ti nevadí, že jedeš na doraz. Já když jsem jel posledně z Japonska, tak jsem jel v roce 2019. Jo, před covidem to bylo. A když jsem dojel do Vídně, vystoupil jsem z letadla, tak jsem měl na účtě přesně 34 korun. Neměl jsem ani o korunu víc. A nějak jsem to musel přežít. Naštěstí jsem měl nějaký jako eura u sebe, jo, ale... Bylo to velmi těsné. Setkal ses někdy v Japonsku s rasismem vůči tobě? Ne úplně nějak šílený rasismus, ale setkal jsem se s tím jenom v případě... Říkám, já jsem tady vyprávěl, že jsem jednoho dne šel skrz Yoshivaru bez toho, abych viděl, že to je Yoshivara, což je čtvrt červených luceren. Tak tam jsem šel a bylo naprosto jasný, podle toho, jak na mě reagovali lidi, kteří naháněči, jo, co jsou před těma podnikama, tak v tu chvíli bylo úplně jasný, který podniky berou cizince a který neberou. Protože to byl rozdíl mezi tím, že jako come inside, Japanese girls, or inclusive, jo, a tak dále. A potom jdeš kolem dalšího podniku a ten... Naháníš dělá jenom jako... A to je všechno. Jo. Tak. Dobrý. Dojedeme to video, ať na to nezapomeneme. Potom rozhodně bude prostor na otázky, jo?
Češi, to tady musíme jíst tak, jak se má, nesmíme udělat studu, je dobrá? To je reálně fakt dobrá klobása. A vybral sis? Ne. Víš, kolik stojí? Proč bych si, jako za A, proč bych si kupoval prostitutku? Naše ekonomika nás ničí dost. Ale, jako to stojí, tyjo, asi kolik? Kolik byly ty ceny? Tak 40 tisíc jenů to stálo? Já si vůbec nepamatuju. 40 tisíc jenů je mimochodem asi tak 8 tisíc korun. Jo? Jsem si jistý, že bych to dokázal vygooglit. Jako pokud si to najdete, tak to najdete. Jak to říct? Jo, potom Keiko tady píše můj úžasný zážitek s jednou Japonkou, kterou jsem si tam našel. A to bylo... Na jindy. Tak jaký je hermoš? Hodně takovej hermelínovej. Ještě ochutná chleba? Ok, já ten chleba, ale není žádný zázrak. Já hůjkem musím. Musím aspoň trošku připomínat, že jsme v Japonsku, jo? A chleba je teda mid. Ok, já to držím celý. A jo? Tak, z cibuli? A je ty cibule. Tak jo, sushi? A to? Je to v pořádku, jakoby decentně. Takže tam seženeš ojran. Jestli jako cizinec dostaneš přístup ke komukoli jako exkluzivnějšímu, tak good fucking luck, tyjo. Říkám, hodně těch obchodů nebere cizince ani náhodou. Ní hermoš, no, až na to, že ho máte pětinku, ty vole. Rokudzuman en oa... jo, cože? Rokudzubun oa... Jo, 60%? What? 60% je 50 tisíc. What? Vůbec nevím, co tam píšeš, ale tady. Ta klobása je teda útrhná. Jo. Reálně za takovouhle klobásu bych v Čechách klidně nechal to stopady. To jako, kdyby to bylo na nějakém festiáku nebo někde, tak mě to vůbec nenaštve. Jo, minut. A jasně. Já jsem už zblblej, samozřejmě je to pun. A promiň. 60 minut za 50 tisíc jenů. Kolik je 50 tisíc jenů? 50, raz, dva, tři, jen to czk. No, připlatíte si. To jste prostě, říkám, to je dost možná i tím, že jste cizinci. Že tam je prostě nějaký jako poplatek za risk. Jo. Jaký je vůbec, proč neberou cizince? Rasismus, lomeno, strach z sexuálních, jak to říct, sexuálně přenosných nemocí, pohlavně přenosných nemocí a tak dále, no. Jo, prostě tak. Je Red Light District v Amsterdamu, kopíte uličky v Tokiu, nebo je to naopak? Yoshiwara není ulička. Yoshiwara je čtvrť. Jo, tohleto celý je Yoshiwara. To je celý čtvrť červených luceren. Jo? Tady je Asakusa a tady je Yoshiwara, tady to Ryusen. 300 eur, tak to by byla ta holka pozlacená. Ne. To jsou prostě jako normální. Normální Japonky, předpokládám. Jo? Předpokládám, že to budou nějaký studentky, který si přivydělávají rychlý prachy, řekněme to po česku. Čete, půjdeme dál. Jdeme dál. Jsem takhle. No, tohle je, kámo, vrchol toho, proč jsem jel do Japonska. Dobrý. Že Japonci, slyšel jsem, že takové zvláštní věci, poslal bych vědět, jestli je jedna z těch nic pravda. Za prvé, Japonci používají pentofly, aby praštili dítě. Vůbec o tom nevím. Japonci berou zde, když mají špatný prospěch. Ano, tam máš jako problém, no. Protože prostě jako se bere, že škola je všechno. Jo? Voní to jak to zajímá. Okay. No my tady užíváme českou kulturu a tady Housebox poctivě smaží Pokémon GO, jo. To je nejvíc jako japonská věc, co tady můžete v Japonsku dělat. Tokio Osaka. Vždycky tam máš rakeťáky, porazíš je? Dvě fajti. Měl zniče, to je dobře. Ok, no tohle jdeme asi pozdě, my jsme tady odpoledne, za chvilku to končí ten festival, ale tady je hokejová brána a podle mě se tady jako někdy ráno mohli střílet, teda nemáte tady úplně led, ale určitě to tady bylo plně vybavený. Vlak z je malý Japonec. Tam se dávod určitě nepřijste. Můžete mi někdo do komentářů prosím napsat, kde je tohleto v Čechách. To vypadá jak nějaký jako, to vypadá jak Řecko, ne? Protože já nevím, tyto věci jakž tak zbytek znám, tohle taky nevím kde je, ale kde je kurva tohle?
Ale je to pěkný. Je české srdce. Hej, kámo, taste test, koláč, buchta, cheers. Koláče a buchty. Dobrý, to vám, pojď děkovat. Složení ano, obsahuje to buchty, vidím, že z Čecha. Složení 100% buchta. 100% buchta. Pěkný. Mimochodem, ta buchta je borůvková, což v Čechách jsem ještě asi neměl, ale tak ty vole. Jsi neviděl borůvky v Česku? Borůvky ano, ale ne v buchtě, kurva. Tak se trošku spletli. V Asii ti vole nechybej. To je tak strašně super, moc si říct slovo kurva. Prostě tady to úplně, já cítím, že to sem patří. Jako trošku jsme to šlohli Polákům, ale budiš. OK, tohle se... To jsou sklepy na Moravě, Jižní Čechy nebo Jižní Morava. A, OK. A, ano, to je ono. Čete, vy se vyznáte. Vy se vyznáte. Aspoň nějaký stát ví, že nejsme Československo. Oni mají hrozně rádi naši hudbu. Jo? To je strašný reprezentace tohle, ale jako dobrá, já bych řekl, že jako povedená. Byl poměrně fakt český experience. Já jsem vzal Kubu. Kubo, ne. Ach jo. NPC, dobrý. Tak to je strašný reprezentace tohle, ale jako v pohodě, za mě jako naprosto normální kluci, jo, v klidu, člověk jako nemá, jako když se chovají slušně, jsou v pohodě, neotravujou, jsou slušní, to je prostě jako úplně všechno v pohodě, jo. Tak. Když jsi byl v Japonsku, tak si trávil volný čas, jezdil jsi mimo města například do přírody, na vesnice nebo ke svatyním. Ono jako, ano, byl jsem několikrát, byl jsem dokonce v zoo, kde byl ten, čete, znáte ten případ tučňáka, co se zamiloval do anime postavičky. Znáte případ Grape Kuna. To je reálná věc, co se opravdu upřímně stala. Já si tady přepnu prohlížeč. Předpokládám, že to možná lidi nebudou znát, někteří z vás. Ale on už bohužel zemřel, jo? To byl prostě samec tučňáka. Tady máme všude reklamy. Samec tučňáka, ke kterému se prostě jako v té době bylo hrozně oblíbený anime, který se jmenovalo Kemono Friends. A do jedné zoo, která byla, tady to někde asi bylo napsaný. Není to úplně... Tajin. No, v každém případě, jak to říci, v každém případě ten tučňák prostě už byl starý, už neměl partnerku a zamiloval se reálně do té anime postavičky. Celý dny tam na ní čučel. Bylo to prostě poznat, který z nich to je. Dělal před ní prostě jako, jak to říct, takový ty tance, co se dělají prostě před pářením, že jí balil. Doslova jí balil, jo. A kun, penguin. A teďka, v tuhleto chvíli, tam je už vystavený s tím vlastně, jako má jsou tam společně, jo. S tou svojí anime waifu, jo. Láska překonává prostě dimenze i... Dimenze prostě i vztahy mezi různými živočišnými stvořeními. Tak, tohle je strašně jako reálný příběh a je to cute a byl jsem se tam podívat. Prosím vás, nejezděte do té zoo, ta zoo je strašná, ale tohle to bylo prostě jako takový vtipný příběh, na který se mrknout. Tak, dobrý čas, dámy Japonska, už tu žiju 2 roky. Wow, dobrý. Jaký město bys doporučil na takový ten once in a life zájezd? Chtěli bychom s kamarády udělat zájezd tak do 50 až 70 a prostě fakt to, co nejvíc projít. Pokud máš 50 až 70 a chceš si to jako once in a lifetime projet, existuje výlet, který si je od China Tours. A nemusíš se ho kupovat tam. Mně to je úplně jedno, ono to je samozřejmě taky drahý, jo, protože tam ještě máš průvodce a tak. Ale tady se inspiruj v tom, kde to máme, den po dni. Tady máš prostě napsáno, kde co je. A upřímně můžu říct, že když jsem si to projel, tak opravdu jsem měl možnost si to prostě jako, že jsme viděli opravdu všechno.
že jsme opravdu viděli strašně moc různých věcí. Jo? S tím, že... jak to říct? Opravdu jako obzvlášť tady prostě máš Kyoto, máš tady Naru, máš tady Himeji, který je super, Hiroshima, zajímavá samozřejmě, Miyajima je skvělý zájezd, Osaka a tak dále, jo? Je to na 17 dní, včetně té cesty. Simpové zatracení! Marie Nováku, děkuji za 14 měsíců, díky, díky. A doporučuji se tím inspirovat, je to fakt fajn, já to pošlu do chatu, ať si to můžeš rozkliknout. Kde máš prostě takový itinerář. Mně by se hodil nějaký itinerář pro otaku. Já už taky nějakou dobu mi tady lidi říkají, abych si založil vlastní zájezdy, že jo. Mm-hmm. S tím, že tohle je prostě dobrý bod, od kterého se odpíknout. Zareagoval by si někdy na video, kdy Japonec zkouší Duolingo pro učení japonštiny, je to docela funny video, doporučuju. Vůbec nevím, o čem je řeč, hoď mi to na Discord. Mám tam na Discordu sekci videa na reakci, klidně to na to můžeš mrknout. Tvůj názor na hentai. Já to nemůžu ukázat. Nic tam není, čete. Rozhodně tam nejsou moje dojiny, co jsem si přivezl z Japonska. Teď tam upřímně řečeno ležej celou dobu, protože jsem... Jako nemám důvod je úplně vytahovat, protože prostě jako... Nevíš, jaké společenské třídě je gejša a co patří k její práci? V dnešní době gejši prakticky jako neexistujou, ne v takové míře, aby ses k ním ty dostal. A je to prostě soukromá osoba na tvoji na prostě to, aby ti pomohla se zabavit. Duskem Čehoš, její práci většinou bylo prostě hrát na koto, hrát s tebou hry a tak dále. Máme tady poslední video, na který bych chtěl dneska zareagovat. A to jsou americké fast foody v Japonsku. Rozhodně potom ještě nemáme problém se na něco doptat, ale chtěl bych vidět, jaký mají oni názor na tyhle ty věci. Takže na to mrkneme. S tím, že jsou podle tebe lepší Japonky nebo Češky? Mám zkušenosti s obojím a Češky. Na 100%. Každopádně horny boink, ukončujeme téma, jdeme se podívat na americké fast foody v Japonsku. U nás v Česku je kvalita amerických fast foodů na velice slušný úrovni. Jídlo super, posezení na... U nás v Česku je kvalita amerických fast foodů na velice slušný úrovni. Jídlo super, posezení na pohodu a relativně uklizeno. V USA je to o něco horší, no ale jak je to v dokonalém a fungujícím Japonsku? Momentálně se nacházíme v Japonsku ve čtvrti, která se jmenuje Shinjuku, což je jedna z těch rušnějších čtvrtí. Tak... Tam jsem měl školu. Je to hrozně super čtvrť. Je to teda hrozně rušná čtvrť, ale dobrý. Ty jsi tak zlý, ani číslo si neřekl. Ještě, jak je to číslo 177093 nebo nějak tak, vůbec nevím. Proč ne Japonky? Protože jsem mám s Japonkama zkušenost. Jak to tu vypadá? Mám tady sebou dupyho, což už je zkušenost. Tam je velký vlakáč, že? Jo, je tam obrovský vlakový nádraží, který je... kterým projde každý den milion lidí. Celá Praha projde prostě tímhle, nebo kolik to bylo? Je to milion nebo kolik? Počkej. 3,6 milionů. Je to jedna stanice, kterou projde reálně vlastně trojnásobek Prahy. Každý den. Upřímně, až tam půjdete prvně, budete mít velký problém se nestratit. Je to hroznej, fakt jako strašně obtížný, jako já si pamatuju, když jsem tam byl prvně v Japonsku, tak jsem se na Shinjuku ztratil každý den, první týden. Pamatuju si první den, když jsem byl na Shinjuku, tak jsem nebyl schopný se hodinu dostat z té stanice. Protože prostě je to obrovský... Ono to jsou, asi pět různých obchodňáků, který na sebe navazujou a protože nemají žádný jako jednoduchý způsob, jak se dostat ven, pokud nevíte, kde ten východ je, tak prostě tam je hrozně jednoduchý uvíznout. Tak. Japonská policie jsou hodně špatný kombo, na který nechceš narazit. Jo, ale policie zase prý jako není tak strašná, když to není... jak to říct, když to není, když už si nespáchal nějaký zločin, nebo si o tobě nemyslíš, že jsi spáchal nějaký zločin. Tak, četl si Mangu mládí na hřišti, mám ji tady připravenou a ještě jsem ji nečetl. Food kritik a majitel jednoho z největších food kanálů.
budeš dělat video o Jujutsu Kaisen. No, o Jujutsu Kaisen asi ne, ale Jujutsu Kaisen asi jo. V České republice Mr. Chálka. No a v plánu je dneska projít KFCčko, Burger King, Mekáč, na tom se extrémně těším. A protože my už nějaké zkušenosti s fastfoodama máme, tak si myslím, že to dokážeme porovnat. No a tady někdy už by mělo být KFCčko, tak jdeme hodnotit. Vím, že si v Praze hodně stěžujeme na reklamní smog, jo, ale tady v těch cedulích možná si všimnete tamhle ty pěkně cedulky. To je hodně zvláštní KFCčko. Ale ta vůně je úplně to samý, co znáš od nás. Já jsem čekal trošku jiný KFCčko. Tady bych řekl, že to je takovej fast food, street food stánek, ale hele, počkej, ne, tam vypadají jsou schody nahoru. Jo a počkej, čum, oni jsou tady podle mě Dina Uber... Crispy Han něco? Že to mají tady prostě v těch okýnkách, ty si to jenom vyzvedneš. Něco křupavýho tam je. Mají tady i ty automaty, to znamená, že se s nimi nemusíme bavit, což kor tady v Japonsku. Oni tady anglicky totiž moc nemluví, takže většinou japonsky to je můžu se ptat na nejlepší anime series čínské tvorby. Mě osobně nejvíc bavilo asi zatím Link Click. Modál Zushi je taky dobrý. A kdyby si šel do Japonska, doporučil by si mi nějakého místního Čecha či Slováka jako zprůvodce. Omene, nemůžeš, obávám se, že nemůžeš po těch Češích chtít, aby tam s tebou chodili po památkách. Jo? Takový jako ruce, nohy, ukazovat na obrázky. To... CCA 20 nástupišť, asi 250 až 300 východů. Ano. A nejde se mezi tím jako zorientovat. Je to strašný. Funguje, jdem to zčeknout. Nutno porovnout, že je 11:30 a tohle je pro nás snídaně. Konečně plnohodnotná snídaně po celý době, co jsem tady. Děkan se tady prej hlásí jako průvodce po Yoshivaře. Mám pořádnou snídaní. Takový skromný účet, co se mi líbí. Kamu, co na tom vůbec je, na tom místě? No, tak jsem zvědavej. Trvalo to asi 2 minuty, než nám to dali. Kamu, nejrychlejší fast food, zase jako to jsem... Hej, on má Makimu na triku. Vedry má Makimu na triku. Vidíte ji tam. Je to ona, že jo? Je to Chainsaw, to je Chainsaw Man, to je Makima. Fucking Vedry exposed jako fanoušek anime. V každém případě. Zase, jako... Aspoň má vkus a víme, že Vedry chce být psem. To se u nás nestane, to že jo? V Japonsku na většině míst je to fakt rychlost, jakože si to jídlo dostaneš skoro instantně. Jdem chutnat. Yes, yes, yes. A hned naproti KFCčku máte obří karaoke ze zpívající kočkou. Mm-hmm. To už nemůže být víc Japonsku. Maneki Neko. Na výhledy ty se neomrzí, kámo. Ale mimochodem tamhle Empire State Building, jo. Ona je tak vysoká, že vidíš až do Ameriky, půjď. Jak bys mi zaplatil, tak snad hej. Jo, v tu chvíli asi jo, ale ono zase jako nemůžeš odejít z práce a nechat si platit za tohleto. Vedry hrávali osu, ono když se nevidí, tak je velký fanoušek anime, I guess. Jo, ono prostě jako taky to člověk nemusí být jako já a zakládat si kolem toho YouTubeový kanál, že jo? Tak. Dálce, to je Empire State Building. Fakt, nedělám si srandu. Tomhle ti dají nuggetky, kámo, neoznačí. Reakce z Jujutsu Kaisen. Z KFCčka v životě, kamaráde. Vypadá to jako nuggetka. Chutná to, jak kdyby to bylo fakt udělané z masa. Jo? Je to stejný jako s Mekáčem, jenom je jiná ta kůrka, jiný ten obal. A dobrý to je. Další věc, co jsme vzali, co u nás určitě nemá. Nejlepší na Shinjuku bylo, když jsme vylezli na úplně opačném konci a pak jsme se už nemohli najít, jak se dostat zpátky na stanici. Ano, to je normální, to je na Shinjuku úplně normální. Říkám, byl jsem tam měsíc a trvalo mi 2 týdny, než jsem se tam naučil zorientovat. Jsou 2 burgery, Wafu Chicken Cutlet a pak máme Cheese Chicken Fillet, takže ty jsi chtěl fillet, viď? No jasně. Já si vezmu něco, co určitě bude veganský. Kamo, když tam je napsaný chicken, tak to bude určitě veganský. To je náhrada chicken. Ty vole, ale to nevypadá zle, kamaráde. To je jako, je to fláko ta kuřeta, no. Myslel jsem, že to bude, jak je tam fillet, že to bude ryba, ale ne, je to prostě fillet kuřeta. Když tam bylo napsáno chicken, myslím, že tam bude ryba? Jo. Kuřecí ryba. Kuřecí ryba. Teragimas. No. To je výrazná chuť, jako hodně výrazná chuť. To ti ani navigace nepomohla. Tam ti nemůže jak pomoct navigace. Protože to je změť obchodáku. To máš, to je prostě říkám, představ si, pokud jsi někdy byl na pražském Chodově, představ si, jako kdybys měl pražský Chodov a ten ta stejně velká prostě obchodák, akorát prostě do něj jsou nalepený, prostě pronikají 4 další obchodáky. A ještě stanice vlaku. To prostě jako... Nejde se zorientovat. To je kary, kámo. Vůbec v Česku bych řekl rozhodně vodost jemnější do maso. Takový v Česku mi přijde hrozně tuhý, tady je taky fakt jemnější, bych řekl. A tohle by to bylo ani náhodou, není veganský, to fakt prostě maso. Tohle rozhodně v Česku nemají egg tart. Ty vole. Já jim to závidím, já jim to strašně závidím. Tohle jsem si dával. Ještě já si nepamatuju, jak jsem jmenovala to místo, kde jsem si to dával.
ale prostě existoval obchod, který měli jenom tyhle ty ektárty a pokaždý jsem si to v Akihabaře paplo, myslím, že to bylo, nebo se to pletu s ničím. Možná se to s ničím pletu, ale bylo to strašně super mít to vždycky na snídani. Okej. Okay. Třeba jako kiš v Česku. To je nic nebude sýra, ale vajíčko podle mě. Pojď rádio, pojď to ochutnat. Kámo. Co je ektart, to je prakticky jako dortík s vajíčkem. Jo, prostě ono to je cheesecake. Ono to je cheesecake v podstatě, akorát po japonsku. Výborný. O oh, můj bože. Ty vole, kež by tohle přidali jako desert. To je sladký. Kámo. To je ale hodně dobrý. To je jak rozpeklej cheesecake, prostě takový, jak crème brûlée, to mega chutná. Strašně moc takovým listovým těstě. Tohle je pro Ráďu. Tohle je kuřecí nebo v podstatě takový strips. Okay. Ráďa si tady v automatu koupil takový přívěšek, který vypadá nějak takhle. A já Ráďovi celou dobu říkám, že to vypadá jako prostě hovno, já nevím, tak nebudeme ani cenzurovat. Prostě Co to znamená itadakimas v přímém překladu bez kontextu? To nemá přímý překlad. Itadakimas nemá přímý překlad. Ono to doslova, nebo jako ten přímý překlad, to doslovní, co to znamená, je zdvořile přijímám to, co je přede mnou. Jo? Ale v tomhletom kontextu to znamená prostě přijímám to jídlo, které mám teďka před sebou, zdvořile. Je to věc, kterou jako Japonci si říkají, i když jdou sami do hospody. Není to dobrou chuť. Jo? Sami to vidíte, jak to vypadá, jo. Kámo, vidíte, že to vypadá takhle. Jednaku jedný to není. Jednaku jedný. To není, to já si jednu nechám, na hotelu to porovnáme. Rádi, můžeš mi říct, co zase děláš? Jdu Pokémon Go. To je problém. Rád bych vám řekl, že Rádi má fakt problém a je závislý, já ale... Děkuji za jídlo, to není děkuji za jídlo. Říkám, je to... Itadakimas je... je prostě... Zdvořile přijímám. Jo, to je něco jiného, než jako děkuji za jídlo. Jo, není to, kdyby si řekl, to neříkáš jako, jak to říct, jako neřekne ti to, protože ono se, že jo, po jídle se potom říká gočiso sama dešta, což znamená prostě jako byla to dobrota v podstatě, jo, ale i tak. Přijde ti, že japonština je z asijských jazyků nejtěžší na naučení, nemyslím si. Rozhodně je těžká, ale nedokážu to porovnat, protože jsem se nikdy neučil třeba čínsky. A předpokládám, že čínsky je to mnohem, mnohem horší. Zadejte do Google Shinjuku Station Map. Ano. Najdeme si. A čínština má navíc verze, není to jedna čínština. Prosím. Řekněte mi, že byste se v tomhle dokázali jako jednoduše zorientovat. A to je prosím jenom, jako, to jsou jenom stanice. Potom máme, ne, to je metro. Tohle je ono, to je ten problematická část. What the fuck is this? To je prostě, oni tam ani nejsou pořádně vidět ty obchoďáky, co tam jsou. Protože tady je prostě obří obchoďák, tady je druhý velký obchoďák, tady je třetí obchoďák, tady v podzemí ještě jeden obchoďák. To je prostě strašný. Děkuješ bohyni za potravu. I guess. Jedna věc je přesný překlad, druhá věc je významově nejlepší překlad v daném jazyku. Ano. Jo, oni to čeští překladatelé často překládají jako dobrou chuť, ale není to dobrou chuť. Jo. Větnamština má 6 výslovností a to je jen infinitiv. Jo, taky. Tak, jednodušší jak angličtina. S tím bych souhlasil. Já si myslím, že japonština je jednodušší jak angličtina. Jako ona se zdá děsivá kvůli těm znakům, ale ty znaky se naučíte. To jde. Tak, dobrý, jdeme dál. Ta stanice seriózně vzal by jsem spacák, postupně bych psal překáz. Jo, ale vlastně je to obří, je to obrovský, no. Tak. Chtít, dobře, mám problém, ale já mám to stejný, takže nebudu soudit. Ale tohle je ta Ráďovo nugetka strips, říkejte tomu jak chcete, mně to prostě přijde jako hovno na řetízku. Což je jako mám na to, podívej se, ono na světle, je to ještě takový, podívej se na tu texturu, to je úplně vlhký. Hele, já jsem se celý den tahal. Souhlasím s Hausem, vypadá to jak hovno. S tou jednou strips nuggetkou, kterou jsme si tady koupili, takže to samozřejmě můžeme porovnat. Nejdej to na světlo. Kámo. Podívej se, krásně suchá textura, jo, prostě absolutně nic spojeného, že bys řekl, že to je hovno. Že tohle je čerstvá. Tohle je hovno. Hodně křupavé, to je zupej. Simpové, zatracení. Díky, Anklesave. Doufám, že ti paška dlouho poroste. Reálně stripsy v KFCčku u nás, máte pocit, že
žerete kus kuřete, tohle má stejnou konzistenci jako ty nugetky a to prostě fíluje vrong. A hodně kořeněný. Hodně, no. No a jako sladká tečka, tohle se mi strašně líbilo, ale v reálu to pole. Co to je? Ale počkej, pojď to rádio podržet, takhle počkej, tady to můžeme dát takhle na to. Jasně. Máme k tomu honey maple, což je teda, tohle máme pro mě ale lívané palačinka, nebo jo, mimochodem celý to stálo 2340 jenů, což je v reálu kolik? 360 korun, což jako v Česku bychom asi zaplatili víc, jako. Tak. Jako v Česku za takovýhle menu asi stejný. Jo, zhruba. Tak počkej, tady to musíme samozřejmě udělat tak, jak se to má dělat, tak. Já bych nevím, co od toho čekat, kam. Já taky ne. Ten maple je dobrý a výrazně to zachraňuje, ale jako bez tý omáčky bys to nedalo, když je to hrozně suchý. Oproti tomu vaječnímu koláči. Hlavně čínština má pouze jenom jinou abecedu, kde gramatika je fakt docela easy, tak to já vůbec nevím. Jestli je čínština jednodušší, tak... Ono zase potom máš, jo, korejštinu, kde máš strašně jednoduchou abecedu, kterou se reálně naučíš za odpoledne. Lidi mi nebudou věřit, ale korejštinu se reálně, pokud se na to podíváte, tak se to naučíte za odpoledne, ale prej gramatika je strašný problém, že je úplně stejně složitá jak japonština. To znamená, že stejně byste si to učili aspoň 2 roky. Těžkej podprůměr. Takže Náďo, hodnocení? Je to dobrý, je to jiný než v Čechách, ale vlastně si docela vážím toho českého KFCčka. Ty stripsy tady nic moc a já mám nejradši stripsy. Sladký věci v KFCčku. Dobrý, hodně tady. Hodně budeš někde. Ten vizuál byl takový hodně asijský, ty restaurace, jako. Street food KFC. V Česku asi je to kuřecí takový tuší, pořádnější. Tady je to takový hodně nugetkový, ale já stejně tohle video točím jenom kvůli mekáči. Už jsem tady skoro měsíc a ještě jsem tam nebyl. Co budu si to... Proč bys taky jel do Japonska, aby zkoušel mekáč? Jsi jako, to je úplně stejně jako Korejci, kteří přijedou do Prahy a najdou si tu jednu velkou známou korejskou restauraci v Praze a jdou tam místo toho, aby to prostě jako jeli zkoušet českou kuchyni. A to asi chápu, jako kdybych byl v Tokiu a já jsem zvažoval, že bych tam zašel do té české restaurace, co tam je, ale nedostal jsem se k tomu. Korejská abeceda se dá naučit za cca 40 minut i se všemi výjimkami. Ano, jako korejská abeceda je hrozně jednoduchá. Jo? Ono to má hrozně jako jednoduchý pravidla. Třeba na video, takže na to si počkejte. No i třeba takhle tady může vypadat street food. Prostě přijede autíčko, seběhnou se lidi, vstoupnou si do fronty a máte pekárnu. A to je to stejné, co jsme si říkali s těma automatama. Že prostě ve chvíli, kdy máte možnost kdy máte možnost věřit v to, že tolik lidí bude chodit pěšky, protože mají prostě jako zvyk chodit pěšky, používat veřejnou dopravu a tak dále, tak tyhle ty věci můžou existovat a to je hrozně fajn. Krásnou. Škoda, že to není třeba mekáč autíčko, to bych si dal. Co je ale o KFCčku strašně moc zajímavý tady v Japonsku, je to, že oni Japonci obecně neslaví Vánoce, prostě moc ten svátek neuznávají, ale jedna z tradic, která... Překvapivě, nejsou to křesťani. Tady je reálně fakt jako velká, je štědrovečerní večeře v KFCčku. Zní to úplně šíleně, ale je to fakt tak. Prý až skoro 4 miliony rodin v Japonsku jde na večeři do KFCčka. Prý jsou tu šílený fronty, musíte si dělat rezervaci, mají speciální vánoční menička, vánoční výzdobu, vánoční maskoty a prej je to v KFCčku ten den 24., 25., 26., je to třeba dvakrát dražší. A... Je rozdíl mezi severní a jižní korejštinou, no v jedný z nich si nemůžeš říkat to, co si myslíš. Pokud jste se tady, proč to tak je, tak to bylo něco jako Coca-Cola u nás, protože to prej bylo v roce 74 jako nějaká marketingová kampaň, prostě nějaký oborce. Já už jsem to kdysi slyšel, ale i tady mi to jeden místňák potvrdil a fakt mě mrzí, že jsem na Vánoce, abych to viděl, protože věřím, že to bude fakt bizární zážitek. Japonec. Tady vidíte. My taky nejsme křesťani a Vánoce slavíme skoro nejvíc v Evropě. Tak musíš to brát tak, že jsme bejvali hodně křesťanský národ. Hodně křesťanský a zase ty zvyky mají svoji historii a nezmizí jenom protože tam je stejně jako Japonci, oni taky dávají dárky, slaví to s rodinou a tak dále, ne protože by byli křesťani, ale protože jim prostě přijde fajn mít svátek, kde strávíš s rodinou a dáváte si dárky. Tečka. Závislost na Pokémon Go. To není pravda, já to hraju jen kvůli vám. Tam tady je Nidoking, jdem. Je mi líto, zbytek vlogu asi nebude, my jdeme hrát Pokémon GO, protože tady je to insane. Takhle nějak to tady vypadá. Takže jsme původní plány. Ono to je přesně ten důvod, proč to Japonci ještě pořád jako dvě velkým hrajou dneska Pokémony. Protože na rozdíl od Prahy a tak dále, kde ty
poké stopy nejsou tak častý a nemá tam tolik věcí, tak prostě jako v Praze to je, no. Měli trošku jiný, ale prostě Pokémon GO nás tady pohltilo, takže proto nic nepřidávám na Instagram, kdybyste se ptali. Ale nebojte, už jde směr Burger King. Takže rozdíl mezi severní a jižní korejštinou jako mezi americkou a britskou angličtinou, to byl prosím tě vtip, Barendole. To, že tam nemůžeš říkat, to není problém jazyka, to je problém lokality, že jo? No, tohle už nevypadá jako street food Baga stánek, Kingu. Spíš jako fronta. Dupy, pamatuj si naše video Válka fast foodu. Ano. Každý, kdo ji viděl, tak ví, že Burger King je náš nejoblíbenější fast food, co se týče kvality, protože porazil všechny ostatní. A samozřejmě no. První z... Reálně moje rodina je celá křesťanská, všichni mě zajítí za to, že jsem ateista. Jo, to se prostě stává. Mám kamarádku, se jsem se potkal tou s tygrovou přítelkyní, když jsem byl v Bratislavě. Tak mi vyprávěla, že tátu má z jako fakt zarytýho křesťana a musela si prostě i při sčítání lidu napsat do toho formuláře, že je křesťanka, i když prostě jako 10 let nebyla v kostele a vůbec jí to prostě neovlivňuje život. Zlatý místo Burger King s 10 bodama, wow, to jsem fakt nečekal. Radio, jaký tvůj je nejoblíbenější z těch všech ostatních? Taky Burger King, kámo, já jako naprosto nezávislý hodnocení, nejsem ovlivněnej váma, já prostě, ne, já fakt miluju třeba sírový věci z Burger Kingu, což si myslím, že tady nebude, čili číslo máčka, Japonci prostě najedou síry, tak uvidíme, co tady bude jako náhražka. Mhm. Burgerkinga jsem se nikdy nedával třeba v Japonsku. Problém je YouTuber, abyste to pochopili. Byl jsem v Mekáči, byl jsem v KFCčku, abych si toho zkoušel, ale Burger King jsem si řekl, že jo. Jo, už jídlo máme, ale vevnitř je vždycky hrozně ticho, protože tam strašně moc lidí jí jako, že jsou jenom sami, že jo, bez nikoho, takže se nebaví. Já bych řekl, že je škoda, že nevyzkoušeli japonský fast foody v Japonsku. Jo, že si nedali, to je možná jako návrh, jestli tam ještě jsou, což jako nejsem si jistý. Ale prostě vyzkoušet tamnější fast foody, jak je Saizeria, Saize, že jo, byla, nebo taková ta gorila, teďka si nepamatuju, gori kare, jo, prostě kare, fast foody, rámenový fast foody a tak dále, tyhle ty věci, ty jejich typický jídla. Že tam bylo celý patro, kde si můžete sednout, ale všichni jsou úplně sticha, takže tam nám bylo dost nepříjemný točit, takže jdeme najít nějaký místo, kde si sednout, ale v Japonsku za skámo prostě nemají lavičky, jako tady si nesednete prostě vůbec, takže... Lavičky a koše. Jo, lavičky a koše v Japonsku ještě asi nevynalezli, tak já nevím, musím zkusit zase sednout někam asi na zem, no. Jak říkám, YouTubeři to mají těžký v dnešní době, kor v Japonsku. Mhm. Rozdíl mezi severní a jižní korejštinou se dá přirovnat k češtině a moravským nářečím. Jestli to je tak, já si myslím, že to nebude zase tak velký rozdíl, že prostě jako lidi víme o lidech, kteří utekli ze severní Koreje a dokázali se v té jižní Koreji chytit. To znamená, že nějak se to musí naučit. To znamená, že nemyslím si, že ty rozdíly budou tak velký, jenom prostě různý styly vyjadřování a tak. Nevím, kam jsme to došli, ale tohle vypadá jako dost umělecká čtvrť teda. A místo nasazení jsme furt nenašli. Jo, já tam nechci, to je strašně divný. Nevím, já bych se točili vodosnáš, kdybych sebou neměl dvě takový pusy. My ti něco ukážeme, jo? Hele, koukej. Já ti něco ukážu. Takhle kousek. Tak, teď je to v pohodě. Já nechci být tak Logan Paul, který dostal zákaz vstupu do Japonska. V Japonsku taky, že je do Severokorejců, mají tady vlastní školy. Jo, to vím, že tam je prej oddělení. No. Moraváci se nedomluví s Čechy, mají s tím už léty strašný roky strašné problémy. Japonska kvůli tomu, že prostě nerespektoval jejich kulturu. Rádě vám strašně musím ukázat, jak vypadá jejich malý pitíčko, který je prej fakt malý, jako je rostomalý. Jako u nás, když jsi dáš malý, tak dostaneš jejich střední. Prostě je to tady o velikost menší. V Americe by si zdal... To přesně na v Americe by si zdal malý a bylo by to jak jejich tady tři velký. Dali jsme si melou... To nosí odpadky sebou domů, když nemají koše. My jsme se o tom bavili, on to už zmiňoval na začátku v tom předchozím videu, na který jsme reagovali, ale je to tak, nosí to sebou domů. Novou Fantu. Vypadá to radioaktivně. Já myslím, že ono, když to vypiješ, tak možná i trošku je, ale mě to mega chutná, ale je to mega chemická chuť. Začal bych něčím, co u nás v Česku rozhodně nemáme. Je Tasty Yummy. Hot dog z Burger Kingu, kámo. Vypadá to fakt jak americký hot dog, takový ten, co bych si představil, že si koupím někde na Times Square, jo. Jo, jak píše Golden Girl, nejspíš bude dost jižní korejština ovlivněná angličtinou. Mm-hmm. A jak tady se někdo ptal, jak dlouho se letí do Japonska? Odhadem těch 13 až 20 hodin, podle toho, jaký máš přestupy, je možný, že se ti to klidně třeba může přetáhnout na 30, pokud budeš někde 10 hodin čekat, že jo? Tak. Plánuješ nějaké video na Titány? Plánuju.
Hangie Zoe, nemusíš mít strach, že bych nemluvil o Titánech. Ten párek mi přijde, že je úplně identický jak v Česku, ale kombinace pohledy. Další co máme? Máme avokádo. Koukám v záznamu, teď jsem vyhledal něco o Grybku Nově a on je jeho život tak moc smutný. Taky proto jsem se na něj šel podívat, mě ho bylo tak nějak trošičku líto. Avokádovej vopr a teriyaki vopr, což bych řekl, že jsou takový jako fakt asijský burgery, kámo. Kde jinde si dáš teriyaki nebo avokádovej burger? Jaký moc velký je rozdíl v korejské a japonské mentalitě lidí? Jako k tomu, jak budovat stát, docela podobný. Neznám, nevím o těch nějakých jako velkých rozdílech. I tak. Jo. Samozřejmě jsou tam rozdíly jako v tom, že Korejci naprosto nenávidí Japonce. Z velké části historický důvody. Japonci se historicky snažili, já jsem o tom mluvil v posledním videu, že jo, se snažili několikrát obsadit a tak dále, prostě nebylo to. Jejich vztahy jsou dost pochroumaný, ale i tak. A to mají stejný jako Japonci s Čínou. Jako Japonci, Číňani nesnáší Japonce, Japonci nesnáší Číňany. Tady jaký omáčka, tam to fakt plavé. A to zní dobře. Kamaráde, je to je fakt avokádový burger. No. Je to burger, kámo. No. Jako ten avokádový je, kámo, strašně fresh. Jako tady jaký je úplně klasický burger s trošku jinou omáčkou. Jo, s trošku sladkou. Ale s tím avokádem. To avokádo je fakt výborný tam. No a věc, co jsme si nemohli nechat ujít, je rybí burger. Trochu nechápu, když jsou v Japonsku, tak jdou běžného fast foodu. Já bych třeba, já to chápu, pokud je to prostě obsah do videa. Vezmi si, prosím tě, podívej se na to, kolik to má zhlédnutí. Jsem si jistý, že jako mají dobrý důvod, proč to dělali. Z Burger Kingu. A jak píše Bogatýr, je taky jako slintám. Hodně nemají. A jenom když vám to ukážu. Myslím, tě můžeš prostě oskoušet, protože v Japonsku mají pořád jako trošičku jiný fast foody než u nás, jo? A trošičku jiný než v Americe, takže je to jiný zážitek. Že to je prostě... Ale říkám, rád bych já viděl video, kde budou srovnávat japonský fast foody, což je prostě na curry a tak dále. Tadyčka pokud následujete naše fast foody videa, tak víte, že my v Mekáči jsme jeli do Německa pro Fillet O' Fish, což byla obdoba. Jo, když mají milion zhlédnutí na předchozím díle, nedivím se, že dělají i z Japonska. Tohodle. A tady prostě, to je jasný, hele. Fillet fish, plátek sejra a tuna omáčky. Okay, měl jsi Fillet O' Fish v Česku? Neměl, já se rybám vyhybám, nejsem jako extrémní fanoušek, ale tohle bude moje premiéra s rybým burgerem, tak snad nešlápli vedle. Není to tak moc suchý jako v Mekáči, ale jako... Dobrý. Pořád bych se dal radši poprat než tohle. Je to obecně docela v pohodě burger. Samozřejmě na opra to nemá to. Ještě jsme si chtěli dát sweet potato taštičku. Měli batátový taštičky, ale neměli. To ne, neměli. Režisérem podle mě dnešní generace moc Japonce neřeší, jestli se nepletu, tak v Koreji jako druhý jazyk nejvíc studovaný japonština. Jo, měl jsem právě jako teďka, že jo, nedávno video, že u mladých Korejců se Japonsko za 10 let jako stalo... Obecně bylo před 10 lety Japonsko stejně nenáviděný jako Severní Korea a u mladých Japonců pod 30 je prostě v tuhletu chvíli Japonsko nejoblíbenější země na světě, krom jako jejich vlastní, jo, když se ptají na cizí země. A je to ohromný prostě skok v těch názorech a je to samozřejmě anime, kulturou, alkoholem, oblečením a tak dále. Tak jsme si dali jablečnou. A tady mají spousta věcí, co má jako Mekáč. Mm-hmm. A v Česku je normální klasická taštička jablečná, co Mekáči úplně miluju. Bude na úplně stejně. Mimochodem jsem rád, že jsme našli tohle místo, kde je evidentně povoleno jíst, protože určitě jste si všimli celou dobu, že tamhle za... Tam stojí normálně policajt. Náma v pozadí stojí policista a nic nám neřek. Už jsme se najedli, chillujeme si tu a Dupy z nás si šel koupit nějaký věci. Já vám to ukážu. Protože mám rád K-pop, viděl jsem něco, kde je BTS. Takže jsem to koupil a vůbec netuším, co to je. A pak tady to, co vypadá jako cíga, ale jsem na tom Twice, že jsem to musel mít. Jo, já vím, že jste chtěli fast food, ale tak jako tohle je život v Japonsku, to prostě je random. To prostě tady se vám stane tolik věcí, že třeba jako si koupíte fialový pitíčko. To je kafe. Hot Brudy, ty na to máš napsaný. Já jsem to předtím neviděl. Uděláš video o legendě o Angovi. Nejspíš až vyjde ten americký live action remake, tak bych rád udělal video, kde zhodnotím celý ten seriál původní. Viděl. Ale to je, myslím, že v únoru? Asi v únoru, no. Ksicht. Tohodle je dívka, ani jsi na tom nepřemýšlel, jako prosto. Fakt vodový, kam. Tak to okolo kafe možná prošlo, tak jako. Mně se líbí, jak tohle je prostě definice japonského vlogu. Prostě tolik výjemů, tolik věcí. Jo, já myslím, že tohle krásně reprezentuje naše zážitky tady. A rozhodně to nereprezentuje mé dobré kameramanské schopnosti, protože celou dobu to je třeba takhle. To má, až to bude stříhat, tak mě bude milovat.
Počkej, cože? Tuhle tu část tohohle vlogu bych chtěl věnovat jenom jednomu člověku na světě. Jmenuje se Janek Rubeš. Janku, tohle je pro tebe. I v Japonsku se... Ne! Ne! Jak? Jak? Já jsem si říkal, že jako u toho českýho festivalu to je humor. To tam nikdy nemůže bejt. Proč tradiční české trdlo? Tak jo, jdeme dál. Prodávají tradiční český sladkosti. Co? Jsme si o tom ještě strašně velkou část Japonska bavili, že to tady musíme otevřít, že tady uděláme trdelníky. Oni už je tady mají. Je tady napsan, že to je tradiční. Kde to máme? Je tam napsaný tradiční český? Tradiční český? Že my se ty co je tohle? Draft beer, jasně. Pilze z kuřicí. Pilsner. A jo, takže tady, to je český. Tady je Pilsner Urquell. Kolik jste jeden? 780 jenů. 107 korun. Levnější než na Václaváku. Já tam nemůžu si chytit. Prostě Japonsko, pod kolem tohle jsme náhodně šli. Ale chtěli jsme jít pryč, ale museli jsme si jeden objednat, takže teď na něj čekáme. Ale Jan... Tam je nějaký pan a trdlo. Honey bread. Jo, prostě medovej chleba. Pokud ještě na tohle koukáš, chci ti ukázat obraz, co měli vevnitř. Takže to je český. S tímhle nápisem, takže... Tradiční české trdlo expanduje český, do Japonska. Už je to jasný, Janku. Já nevím, co s tím pořád máš, kámo. Jako, jaký chlebíčky, ani jednou jsem to neviděl chlebíček. Ale tady? Byli jsme tady i na českém festivalu. Ráďa z toho má video, který už asi teď najdete na jeho kanále, nebo tam bude v budoucnu. Já nevím, kdy se uráčíš to vydat. Ale tam... Nikdy si říkám, proč člověk nemůže do automatu házet jedno nové a pěti nové mince. To by byla škoda, no. To bylo užitečné. Člověk by se jich zbavil. Vím, že jsem je prostě tahal všude možně. Paradoxně trdelník neměli, ale to samozřejmě bereme jako chybu. Ale chlebičky taky ne. Chlebičky taky ne. Co jako chlebičky? Dostal jsem to v nejvíc japonském balení, co jde, jo. Igelitová taška. Ježišmarja, igelitový kelímku, ježišmarja. Voní to jako trdelník. Kámo, já už normálně vzdávám jakýkoliv koncept těchto videí. Prostě to bude vždycky jenom jmenovat se jako random vlog, protože se tady toho děje tolik, což jako nemá s fast foodem nic společného. To je úplně ADHD země tohle. Ten cukr na tom bylo to tak horký, že to úplně skaramelizovalo. To vypadá to špatně, ale vypadá to dobře. On jako problém je ten, že trdlo je strašně drahý. A on je docela dobrý. Ona teď, jako to si uděláte za 5 korun doma, ale i tak. To v Česku máme asi lepší. Máme jak tam skaramelizoval ten cukr. Tak to vytvořilo takovou úplně kůrku. A takový trošku nahořklý. Jak to vypadá na japonských školách ohledně historie a rozdíl třeba mezi základní školou, střední školou a univerzitou, jelikož mi přijde, že Japonci se svojí nedávnou historií mají problém se do tom bavit. Tam máš úplně stejný problém jako s českou historií, ale prostě to jako... Pokud by ses učil jenom na střední škole o historii, tak budeš mít strašně moc mýtů, polopravd a tak dále, věcí, které musíš potom dozjišťovávat. Jo? Nechci nic otravovat, ale čím to je to dáno, že jeny mají tak nízkou hodnotu, nebo jim měli tak nízkou vždycky. Teďka je výrazně nižší a je to prostě tím, že jim stagnuje ekonomika a jsou úplně v háji po covidu. Jo, ona jim stagnuje ekonomika strašně dlouho. Jo, budeš streamovat ještě hodinu? Ne, už po tomhle videu skončíme, protože já potřebuji venčit čuklíka. Tak to doma. Končíme. Já jenom čekám, kdy vyběhne Janek Rubeš tady. Ona stagnuješ přece 30 let. Ano, ze ztraceného roku se stalo ztracené pětiletí, potom ztracená dekáda a teďka to vypadá na ztracené 30letí. Ale je to ještě horší než předtím, to je ten problém, jo. Spoza rohu a začne nás chytat. Ono je ten problém, toho, proč to stagnuje, je tak jako všeobjímající, že to ani nedokážu jako řádně popsat. Jim praskla bublina ekonomická a doteďka se prostě zpamatovávají z toho, jaký to bylo. Jak prostě byla ta ekonomika nafoukla. Máš psa? Mám vestíka. Nejde, najdu fotku. Pro všechny ty věmy, které tady zažíváme, jsme zapomněli ohodnotit. Já už jsem zapomněl, jsme tam byli, jo, ale jako musíme říct něco o Burger Kingu, Ráďo. Takže. Bylo to Burger Kingový. Jo, stejně jako v Česku, asijské ingredience navíc, pořád jako 10 z 10. A jestli se teď už nestane nic zajímavého, což je vlastně nepravděpodobné, že jsme pořád v Japonsku, tak už snad konečně dojedeme do toho mekáče.
Mohl bych se prosím zeptat, při učení japonštiny, jaký byl tvůj hlavní zdroj nových slovíček, nějaké typy, aplikace Kanji Study. Kanji Study, která je normálně na Android, lomeno ten. Tak, tahle je nádherná fotka, kterou tady máme. To je Segrin a můj čoklík, který tam takhle spolu spinkají. Je to hrozně cute, že si takhle vedle sebe lehli. Dělají tam takové srdíčko. Jsou to rostomiloušové. Tak. Mhm. Dobrý. Nedávno tady byla ukradená motorka. Tak to slyším poprvé, že by někdo jako v Japonsku něco ukradl. Reálně. Český to den v Japonsku s divným přepisem do Hangulu. Ano, to je taky divný, že tam byl ten Hangul. Neuvěříte, co jsme zase našli. Najdělám si sranu, já už to fakt nekáč. Makudonardo. Máme to, jo, už vím, že jste na to čekali asi hodinu tohohle videa, ale... Nevíš, jak dlouho ti dorazí ten box jeden z Japonska? Oni dorazí ti, oni to posílají na začátku měsíce. Čete, pokud chcete box s jídlem z Japonska, v popisku najdete odkaz na Sakurako. Sakurako je krabička tradičního jídla z Japonska, máte tam i nějaký hůlky a tak dále, a případně nějaký věcičky. Je to hrozně super služba, sám bych ji používal, mít víc peněz, a kdybych nešetřil na Japonsko, abych si ty věci potom koupil tam. Ale je to nejlepší způsob, jak ochutnat tradiční japonské jídlo. Máte dole odkaz v popisku. V tuto chvíli asi poslední chvíli, kdy to koupit, aby vám to ještě dorazilo před Vánocema, protože to většinou trvá tak 20 dní, než se to... Ne protože by to trvalo tak dlouho, než se to dostane z Japonska k nám, ale protože se to zasekne na celním úřadě. To je všechno. Jo. Každopádně to všechno jídlo je trvanlivý, takže nemusíte mít strach, že by se to zkazilo po té cestě. Tak. Kola. A je to kola se šlahačkou. Kola se šlahačkou. Já umřu, kámo. Pojďme hned odtudnout, kámo. Je v Japonsku i něco negativního. Hromada věcí roky. Reálně o tom je to, jako velká část toho studia je to, že zjišťuješ hromadu těch špatných věcí o tom Japonsku. Jinak se někdo ptá, kolik ty let máš titul z japanologie. Státnice jsem dělal 2020. Nechci čekat. Jo, máš k tomu i takovouhle jako žičku, jako chápeš, jako... Bys tomu kvědlo. Pojď. Kámo, to je dobrý. Jako takhle, chtěl bych říct, že tohle si myslím, že není moc asijský, řekl bych, že to je spíš americký, ale v Americe jsem to nevěděl. Kámo, je to dobrý, že? To je jak kulová šlehačka. To je dobrý. Jako hele, můj kanál je hlavně herní, takže rozhodně tady budu mít hráče. Tak to místo, kam si jdeme sníst mekáč, je sídlo, řekněme sídlo česky, Square Enix, který dělají Final Fantasy, vypadá to tu. Jak dlouho ti trvalo naučit se ten výslovnost japonských slov, ten pitch accent? Pro Japonce je, pro Čechy je to strašně jednoduchý se naučit, protože, nebo jako pro mě je to jednoduchý se naučit, protože já nevím, dokážu to odposlouchat, ale jako pro Čechy je strašně jednoduchý naučit se japonskou výslovnost, protože je strašně podobná český, jo? Takže tak. Jsi N2 nebo N1? V tuhletu chvíli spíš tak N3. Byl jsem N2, ale rozhodně jsem toho strašně moc zapomněl. Které mě v topu. Vzali jsme jenom věci, co u nás nemají, tak měli hodně podobnou nabídku jako u nás, ale jsem řekl, už tady jeden, ta je dokonalá. Ty máš teriyaki chicken fillet o. Já mám věc, kterou tady mají všude na reklamách. Je to Samurai Mac, takže... Na to se těším, kámo. Hádám, že je to nějaká samurajská verze Big Macu a tohle vypadá jako pořádný burger. Když už si nám udělala video o policii, možná bych chtěl i nějaká další schrnující videa, co je vlastně na Japonsku tak negativního, aby se nám prasknul tu bublinu. To není špatný nápad, já jako nemám rád... Problém je, že když to udělám moc zjednodušeně, tak buď si za A řeknou lidi, tak to nebude tak strašně velký problém, když jsem o tom neslyšel, a nebo si řeknou, že je to, že je to moc zrychlený a moc zkratkovitý. Jo, třeba prostě problém s tou policií je na tolika úrovní, že to trvalo těch 20 minut to vysvětlit, že jo? Patra, jo, jasně. A ty máš teriyaki chicken, že jo? Vypadá to docela teriyaki. Teriyaki mas. Teriyaki mas. Znáš osobně pana Jakuba Zemana? Neznám, vůbec. Nebudu nic říkat. A ochutnej tohle, když si tady do nějaký dyšťav na té části. No. Já jsem chtěl říct tady o tom burgu, že to je asi... Pro mě teda, když vidím tu reakci, ale pro mě to je asi nejlepší omáčka v burgu, jakou jsem kdy měl. Strašně kouřová, strašně barbecue. Jo, taková barbecue, ale tak jako kouřově. Jo. Za mě je ten burger výborný. Dvě masa, sejra, omáčka, žádný kraviny navíc, krása. Ten kuřecí, je to kuřecí burger s teriyaki příchutí. Věc, kterou jsem u nás v Mekáči snad nikdy neviděl, a nevím proč, je burger s vajíčkem. To je prostě vaječná nějaká jako... To dělají k snídani.
Pokud vím. Mekáč to dělá, to má mekáč na snídani, ne? Pokud se nepletu. Ale kus vajíce to. To jo, no. A to je normální cheeseburger, jenom s vajíčkem navíc. Jo. To vypadá dobře. To je výborný. Jo, super, já miluji vajíčka ve všem. Jo. Rocky, on má YouTube na plný úvazek, myslím, že si musí nějak vydělávat. YouTube mám na částečný úvazek. Mám to, ale ano, jako já ty reklamy tam nechávám, jenom prostě je to zapnutý, aby se pustili zhruba po půl hodině sledování, aby prostě jako to člověk neměl furt, jo. Jo, to je snídaní jméno. Ok, tak mi to Tolka potvrdil. Nicméně ano, YouTube mi jako, je to z části moje práce, takže nějaký ty reklamy se hodí. A jako, hej, český mekáč, já vím, že nás asi nemáte už moc rádi, ale jakoby dělejte burgery s vajíčkem. No a tohle je věc, prosím, jasná japonská. Teďka celý mekáč není kouká, ale my je máme! Česká věc mekáči, což ani nevím, co je, má to prostě obal s kočičkou. To je štrudl. Líbí se mi, že jsme takový ty jako food vizuální blogeři, kteří se dají práci s tím, jak to vypadá, víš co. Chutná jak nějaký kaštanový krém, mlečný karamel. Ráďo, jak bys to zhodnotil? Mekáč za mě nejlepší, ale možná je to tím, že jsem na mekáč nejvíc jako navyklý z Čech a jako chutnalo to fakt dobře, byl to takový trošku lepší mekáč, bych řekl. Mm. Jo, já vlastně asi taky. Burger King byl hodně Burger Kingové, KFCčko bych řekl, že bylo míň KFCčkovatý a mekáč. Já jsem to říkal, že prostě jako to KFCčko v Japonsku má menší chuť. Mekáč byl prostě správně mekáčovej. Tohle bylo hodně random video, stalo se toho fakt hodně. Dejte mi vidět, co na to říkáte a mě čeká ještě celkem hodně dní tady v Japonsku, tak mi dejte vidět, jestli chcete i další videa. Čau. Mm. Tak dobrý. Dobrý. Hele, za mě jsem byl docela spokojený s Ausem i s Vedrym. Myslím si, že se vyjadřovali oba hrozně slušně, byli tam jako hrozně milí, snažili se nepřekážet, snažili se prostě najít si ty příjemný, na ty místa, kde je vhodný jíst, protože to není vhodný úplně všude. Za mě, jako pokud by se takhle chovali všichni youtubeři, co jedou do Japonska, úplně perfektní. Úplně jako naprosto skvělá záležitost. Proč bys nechtěl žít v Japonsku kvůli práci? Protože japonský zákony ohledně přesčasů jsou naprosto žalostný. Jako, co se zákoník práce v Japonsku je v tomhletom strašně jako postavený pro zaměstnavatele a kvůli tomu reálně tam jako odkazuješ život práci a to nechci. Jo, to prostě jako já chci si jako užívat. Dáme třeba, já jsem chtěl ještě se podívat, že jsem neviděl tohle video od Kovyho a Kovy bude zlatej. Takže si třeba příště podíváme na Kovyho a třeba potom na Portyho, ať vidíme, co to všechno tady máme. Mějte se, uvidíme se, čau.